Dobrý večer, budu opravdu velice rychlej, protože hokej je hokej, mistr si přeje jít na hokej, řádil už v autě, to jste neviděli, co ten stín dělal už za Prahou, pak usnul, tak to bylo dobrý. Je zajímavý, že on je takový vyladěný, takže najednou, když jsme začali brzdit před Vyškovem, tak se zbudil a řekl, takže mi budete vykat. Já vám budu tykat a vy mi budete vykat. To je z té Erbenovy, pohádky, že? Andrzenovi, ano. To je ten stín. To je prakticky to tež. Já vám jenom chci říct úplně jednoduchou věc. Pro ty, kdo to neznají, pro ty, co to znají, si zacpou uši a nebudou už poslouchat. Já mám rád tyhle ty momenty proto, že se občas může k lidem dostat něco laskavé muziky a něco laskavého slova, protože Pierre vždycky píše v knihách laskavý čtenář, nech dovolí a podobně. A já jenom chci říct, že jako první bych vám chtěl jenom říct, že tady máme krabičku s písněmi dohod. Jsou to písně ze čtyř dohod a je tam ještě pár písniček, nebo jedna písnička bonusová, a že ty písničky jsou sestříhané tak krásně, že se dají poslouchat dokola. Já mám úplně nejradši, když si nějakou písničku jednu dám do sluchátek na repeat a u toho v klidu usnu. Jo? Takže to, i toto jsem teď zkusil a je to slastný, protože ve chvíli, kdy se vám ty písničky mění, tak vás to může zbudit, ale když tam jede pořád ta jedna, tak je to super. Já jsem si takhle dal poutníka a jel asi 2 hodiny, než jsem se po půlnoci nebo v 1 hodinu někdy vzbudil a vypnul jsem to a byl jsem spokojený, takže i takhle se to dá. Dneska jsem nebyl ve vaně, proto nebudu mluvit dlouho. Chci jenom upozornit, že kdo neví, čím začít, lidi se často ptají, opět to jenom zdůrazním, nejlíbověji čteným jako pohádka, čitatelnou knihou je Cesta, novela nádherná s velkýma písmenkama, to říkám proto, aby se toho nebáli lidi, kteří říkají, já, na mě to je moc malý, není to moc malý. A je to, já se teď to zavonilo, jak jsem to otevřel. To jsou ty, no. Takže Cesta je opravdu novela, která vás zavede do fantastických světů, každýho někam jinam, podle toho, co jsem slyšel vždycky o lidech, co mi k tomu říkají od lidí. Tak vidíte, jak já jsem opravdu nějaký jako přejetej dneska. Ono to není taky jednoduchý vést takovouhle tlupu sebou, zrovna když to je o tom stínu, protože to, co jsme si užili na D1, je skvělá. Je to opravdu dobrý trénink. Proto, aby se člověk mohl ponořit sám do sebe, tady ta cesta, například třeba můj syn mi říkal, že pro něj je to jako něco jako propustka z tohoto světa. Jako když se někdo bojí se někam rozletět, tak ta cesta mu umožnila roztáhnout křídla a opravdu v tou fantazii se dostat do nějakých jiných světů. A přitom reálných. Den svatého Ignora je naopak místo lítání, tak mi to připadá, že to je cesta opravdu rypákem pod zem, dřít do té hlíny, do těch, jak já říkám, občas sraček s prominutím svých, samozřejmě jiný tam nenajdete. A když se z toho nějak vynoříte, tak se dá říct, že jste připraveni na to se tam ponořit po druhý a hloub. Jo? Když se vynoříte po druhý, spatříte možná mezi sebou vedle sebe už lidské bytosti a když si řeknete, že už jste dostatečně dobrý a okoupaní z těch všech věcí, které tady, už nebudu říkat to slovo, tak se tam zanoříte po třetí a zjistíte, že teprve to začíná být ono, že teprve se dostáváte k něčemu, co má smysl. Jste mě v tom poznal nebo někoho? Pak tady máme třetí knížku, to je Psychologie souhlasu. To je pro ty, kteří se chtějí trošičku vyznat v tom, jaký souvztažnosti jsou mezi těma věcma, o kterých tady mluví. Je tam vlastně 8 takových základních prvků, o kterých se tam mluví, a je tak jenom zlehka přečtu. Je to víra a předporozumění, je tam přesvědčení a porozumění, je tam ale postoj a názor, anebo taky blud a předsudek, který je vlastně perfektní rozebírat v Hospodě nejlépe, nikam se nedostanete, rozbijete si hubu a podobně. Takže ta psychologie souhlasu mě baví proto, že, jak říkám s oblibou, je čitatelná odkudkoliv,
Protože otevřete kapitolu, která vás zajímá, která se vás třeba týká a začnete najednou nasávat určitý informace, postupně se do toho noříte. Mně to trvalo třeba skoro 3/4 roku, než jsem se tou knížkou prokousal. A teď si ji otevírám na zdař Bůh tak, jak to je, a ono se mi to vždycky otevře tam, kde potřebuju vždycky o sobě něco vědět. Pierre to protkává takovýma těma příběhama ze života, který právě používá i na přednáškách, kterýma to tak ozvláštňuje. O babičce, která ráno začne nějakou činností a do večera pořád ty činnosti mění, protože jak jde zrovna pro tu věc nějakou, ona jde zadrátovat díru v plotě, jde pro ten drát. A když jde pro ten drát, tak narazí ale na to, že slepice zase mají problém s nějakou vodou, tak začne řešit tu vodu a takhle to dělá až do večera a nevyřeší vůbec nic. Takže taková paralela mezi spoustou lidí, mezi náma. Poslední věc, kterou jsme vydali, jo, ještě ten Den svatého Ignora, to už asi je taková trošku jasná věc, když tady je taková nádherná ilustrace. Je to protkaný pro ty, kteří mají starší, třeba Den svatého Ignora, ten fialový, tak to je protkaná asi 35 ilustracemi nádhernými, které tu knížku opravdu někam posouvají. Z mrtvých vstání je úplně poslední román. Mě to skoro, bojím se skoro říkat román, ale on to román je. Jsou to nádherný příběhy, který se nakonec tak jako všechny potkají. Jsou to vlastně bytosti, které se tady pohybují teď po tomto světě. Je to současnost, je to žhavá současnost. A líbí se mi na tom to, že na konci té knihy, tam jak vždycky já čekám, že ten román opravdu bude mít nějaký vyústění, že to někam dojde, takže se to tam opravdu stane. Že se opravdu stane ta nádherná věc, že se nějakým způsobem, skoro zázrakem, tady s tou planetou něco stane, s těma lidma v těch hlavách se jim trošičku něco pohne a ukáže se, že těch lidí, kterým jde o tu záchranu té planety, není zas tak málo. Protože tady je zajímavá věc, že je kapitola, která se jmenuje SOS na začátku knihy, která popisuje ten šílený stav toho, co se tady děje teď. A pak je kapitola SOS na konci knihy, která to zase pomalinku uzavírá. Já přečtu jenom malinký kousíček, abyste měli představu. V té době se na planetě lecos dále zhoršovalo a vyostřovalo. Velmoci i majitelé se předháněli v dosud nepředstavitelných nehoráznostech a obyčejný malý člověk, potenciální nositel jednoho z nejvzácnějších darů, subjektivity, se postupně proměňoval v koncového spotřebitele a občasného iluzorního voliče. Lidská bytost, která se zrodila proto, aby spolu určovala v dialogu s božstvím svůj osud, byla degradována na pouhou mechanickou loutku, která navíc sama sobě namlouvala nějaké nesmysly o vlastní svobodě, zatímco se jen pohybovala v předem určených kolejích a mantinelech, zbavena kontaktu se svým nekonečným potenciálem. V těch nejhorších případech už na svobodu docela zapomněla. Tak doufám, že to bylo dostatečně depresivní, abyste se mohli zamyslet nad tím, co teď přijde, protože já jsem se ptal Pěra, co s tím stínem udělá, a on říká, nasázím jim to tam tak, jak to přijde. Takže já myslím, že tohle to stačilo, zkrátil jsem to, jak to jenom šlo, na to, abyste měli aspoň trošku přehled. Tak jo, já děkuju za pozornost a prosím Pěra o ujmutí se slova. Děkuju. Dobrý. Tak to. Žijeme ve zvláštním světě. Před 500 lety by nikoho nenapadlo používat mikrofon. Možná ani před 100 lety, tam se s tím teprve začínalo. A nevím, jak to bude za 100 let. To uvidíme. Teď jsme na vrcholu. Po vrcholu většinou přichází pád. Já, když jsem uvažoval o tom, protože tohle téma není moc jednoduchý a možná by stálo za to, když se do něj budeme pouštět a nějakým způsobem si budeme přibližovat, co to je archetyp stínu, tak já bych asi stál o to, nebo to je taková moje snaha,
a pokusit se ukázat spíše světlo na konci tunelu, než tu, řekněme, tvrdou a často velmi nekompromisní konfrontaci se stínem. I když se tomu nevyhneme, pokud budeme mluvit o tom, čemu se říká stín. Nejdřív bych asi ze všeho, možná, že je to pro vás nošení dříví do lesa, ale já to přesto budu riskovat. Nejdřív bych chtěl aspoň trochu nastínit, co to je archetyp, respektive co to je kolektivní nevědomí. Aspoň trochu. Ono se zdá, že my víme, co to je, možná jsme si přečetli někde nějakou definici, ale to vlastně neznamená, že prakticky chápeme, o co opravdu jde. Když si zkusíme představit, že svým vědomím obsáhneme procesy, které se dějí v našem těle, a ty procesy se týkají miliardy, možná miliard nějakých nano procesů, změn, úkonů, které vykonává naše tělo úplně samo, tak velmi podobně, a samozřejmě zkuste si to, jo, doporučuji každému 5 minut denně kontrolovat svoji peristaltiku. Zejména v okamžicích nějaké vyhrocenější takové jako aktivity. Možná zjistíte, že to nejde. A to nemluvím o miliardách propojení, které jsou v mozku, v celém těle, v hladkém svalstvu, v tom všem, čemu se dneska už i vědci dokonce připouštějí, že mozek je jenom jedna část, jedno centrum toho, co řídí naše vědomí, že možná ten mozek, který mu říkáme ten břišní, který je vlastně podobný tomu, který máme v hlavě, ale na jeden impuls, který jde z hlavy, je 9 impulzů, které jdou právě z toho břicha. To všechno zkuste vědomě kontrolovat. A doporučuji, nedělejte to třeba, když řídíte auto, jo. Prostě pokud vezmete vážně tenhle pokus, tak velmi rychle budete rezignovat, protože zjistíte, že vůbec svým vědomím neobsahujeme tyhle ty procesy. A přitom tyto procesy nám tady vlastně umožňují vůbec existovat. Právě skrze tyto procesy tady v tom těle můžeme nějak fungovat. A to je jenom přibližná představa o tom, co všechno dělá nevědomí. Druhý příklad, ze kterého je to ještě zřejmější, a taky je to dobrý, jako znám lidi, kteří to fakt zkusili, třeba zkuste nespat. Jo, možná to dovedete den, 2, 3, znám lidi, kteří nespali 10 dní a vyprávějí o tom zajímavé věci. Jo, býval to za starých časů nesmírně silný vlastně iniciační obřad, kdy člověk právě tím, že zrušil spánek, tak se vlastně postupně propadal do nevědomí. Já jsem slyšel vyprávět jednoho spisovatele, který skutečně si to dopřál a 10 dní s nějakýma svýma přáteli prostě nespali, takhle se domluvili a asi 4 to vydrželi těch 10 dní. A on říkal, že to bylo velmi zajímavý, že k němu asi 4. den začal chodit takový trpaslík, začal s ním mluvit, říkal, kdyby mi to někdo vyprávil, tak bych si myslel, že to jsou halucinace, ale to nebyly žádné halucinace, to byl trpaslík prostě. A vykládal mi takové věci o planetě Zemi, o kterých jsem neměl ani tušení. No. Za jiným chlapíkem zase chodil obr. Veliký, několikametrový obr. A ten spisovatel, mně se líbilo, že on o tom začal taky trochu uvažovat psychologicky, protože říkal, víte, já jsem pořád přemýšlel, proč za mnou chodí trpaslík a za tím druhým chodí obr, ale pak jsem si uvědomil, že já měřím 2,10 m a on měří 1,60 m. A že se to tím vlastně kompenzovalo. Jo? Proč by za ním měl chodit trpaslík? Ten chodil za mnou, že? Za ním chodil obr. To je jeho vnitřní úroveň. A tím už se vlastně trochu dostáváme teda k tomu, doufám, že vím, že, nebo spíš předpokládám, že máte nějakou představu o tom, co to kolektivní nevědomí je, a toto je jenom pokus o jakousi obecnou definici, jo, jakýsi obecný přiblížení. Samozřejmě, pokud by to někomu nestačilo, tak můžeme potom v diskuzi si to trochu víc přiblížit a možná se to trochu víc přiblíží v té samotné přednášce, jo, v tom samotném
v tom samotném výkladu. Potom je důležité připomenout, že stín je archetyp. Pokud řeknu, že je něco archetyp, potom tím vlastně říkám, že je to jakýsi vzor, pravzor. Jung rozhodně není první člověk na této planetě, který používal termín archetyp. Tenhle ten termín se objevuje už u Keplera a objevíme ho u starších myslitelů. V podstatě, kdybychom šli až k Platónovi a jeho představě věčných ideí, ze kterých tento svět vlastně je tvořen, no tak samozřejmě je to totéž. Jo, ta myšlenka je úplně stejná. Je tu něco, co sice je neviditelné, ale z čeho celý tento svět vlastně povstává. Proto, když člověk začne vnímat archetypy a jsou pro něj nějak nápadně zřetelné, tak si začne uvědomovat, že tento svět je skutečně jenom část světa. Že je tu ještě jiný, neviditelný a nehmatatelný svět, který ale své účinky do tohoto světa promítá naprosto reálně. A jeden z těchto účinků je vlastně stín, kterýmu se dneska budeme věnovat. Pokud by si to dneska, protože my máme už dneska jakou tu gramotnost počítačovou, a pokud bychom si to chtěli jako lépe představit, pak navrhuju, zkuste si představit, že váš život, ta subjektivita, která tady byla zmíněna, ve který jsme každý vlastně svým způsobem zajatej, a ze který se velmi těžko dostáváme, že tvoří jako včela, jo, která vylítne z úlu a nabírá ten materiál. A potom v tom úlu z něj vzniká ten med. Jo, ona lítá z těch květů, nabírá nektar a všechny ostatní kvality a potom se vrací do toho úlu a tam vzniká ta potrava, jo, pro ty včely. Velmi podobným způsobem zkušenosti a život každého z nás je jakoby ukládán do nějakého CML, centrálního mozku lidstva, a tam zpracován je přidán ke všem ostatním zkušenostem všech ostatních lidí, uspořádán, zobecněn, analyzován a jaksi roztříděn do těch jednotlivých základních obrazů, kterými jsme potom vybaveni, když se rodíme. Podobně jako se každý z nás jaksi musí narodit s určitým kompletním vybavením orgánovým, když se narodíte bez žaludku, tak budete těžko tady, jako těžko udržíte život. Ještě hůř udržíte život, když se narodíte bez srdce. Plíce jsou taky důležitý. Bez toho všeho se tady těžko žije. A velmi obdobně jsme vybaveni vnitřními orgány v té naší duši, v tom duševním a duchovním životě. A tyto orgány nám vlastně říkají a učí nás, jak porozumět situacím, ve kterých jsme v životě ještě nebyli. My ty situace vlastně neznáme. Když se do nich rodíme poprvé, tak nevíme, co je to za situace, ale ku podivu jsme nevědomně vybaveni určitým způsobem, kterým porozumíme těm situacím. Jakoby to byla duchovní úroveň instinktu. Jo? Jakoby to bylo něco jako instinkt, až na to, že to má jakýsi zvláštní typ vědomí. Proto archetypy pomáhají celému lidstvu přežít, i když v jednotlivých případech jsou někdy mimořádně destruktivní, jako je to třeba u schizofrenií. A samozřejmě, co se týče třeba stínu, jsou velmi komplikované situace, kdy se stín kolektivně dá do pohybu. A my ještě pořád máme, ne už jako v té úplně živé paměti, ale je to paměť právě druhová, ve které se ta vzpomínka pořád vlastně objevuje a pořád je jakýmsi způsobem reevokována. Na moment, kdy během druhé světové války, ona už ta první světová válka k tomu měla hodně blízko a v té druhé to bylo ještě drsnější, kdy se kolektivní stín dal do pohybu. A je to moment, kdy, a mám dojem, že vlastně v každém momentě, ve kterém lidstvo existuje, je toto latentně přítomno.
Samozřejmě, že dá se říct, že třeba dneska jsou lidi daleko vědomější a asi by lépe uměli jaksi odpovědět na tento impuls, ale na druhou stranu vám mohu zcela, jaksi, nemusíte tomu třeba ani věřit, jo, ale zcela přesvědčeně říct, že pokud o určitým pohybu rozhodne nevědomí, pak už vůbec není na lidský úvaze, kam ten pohyb bude směřovat. O tom rozhodlo nevědomí. Na lidský úvaze je pouze to, jestli se tohoto pohybu zúčastní vědomě, anebo bude strženo jako lavina. Zkuste si představit, že prostě nějaký pan Hitler přijde prostě mezi ostatní a začne jim vykládat něco o rasové nadřazenosti Německa. Víceméně zprvu by se dalo říct, že každý normální, inteligentní člověk nadaný vlastním úsudkem prostě si ho vyslechne a potom půjde domů a nebude tomu věnovat pozornost, jo? Protože to je přece úplná blbost. To vám řekne zdravý rozum. Tak mi vysvětlete, jak je možný, že na to Hitler nepotřeboval ani 10 let a vrátil celý Německo o 2000 let zpět ve vývoji duchovním. Tam najednou pochodovali římské legie po ulicích. A mohli byste říct, jako každý inteligentní, vzdělaný člověk, nebo rozumný, že to přece není možný, že každý přece musí říct, ne, to je hloupost, toho se přece nebudu účastnit. A najednou to strhne celou Evropu a účastní se toho, ať se jí to líbí nebo ne. Neboť nevědomí sdělilo jasný svůj názor, jasný stanovisko. Nechápeme, co je stín, ještě jsme to pořád nepochopili a domníváme se, že svým intelektem můžeme něco řídit. Ne, budeme konfrontováni s tím, že navzdory jakýmukoliv intelektu, navzdory jakýkoliv úvaze, tady bude Evropa stržená do propasti, chaosu a destrukce. A budou se toho účastnit zcela inteligentní lidé. A nikdo se jich nebude ptát, co si o tom myslí. Jung třeba říká velmi zajímavou věc, říká, že na konci druhé světové války se k němu do terapie přihlásilo mraky Němců, protože Němci samozřejmě byli první, kteří tím byli nejvíc zasažený. Že jo? To, co rozpoutáte, se nakonec stejně dopadne na vaší hlavu. Jo? To je jako v makrosvětě, tak v tom mikrosvětě. Jestli někdo jak si chystá něco zlýho pro někoho jiného, no, tak potom je nejpravděpodobnější, že ho to zasáhne. Možná si to jenom nespojí, že ten úder přišel tady z té strany. To znamená, že Němci byli ti, kteří byli nejvíc zasaženi děním druhé světové války a hlásili se po desítkách k Jungovi a on věděl, že je nemůže všechny léčit. Proto napsal takovej jako řekněme, takový testík, nebo takový informační test, ve kterém chtěl vědět, proč k němu jdou, co si od toho slibujou a jaký je jejich přesvědčení. A do tady toho dotazníku umístil otázku, která zněla velmi zajímavě a byla taková jako ne úplně nápadná. Zněla, jste si vědomi toho, že jako příslušníci německého národa jste spolu zodpovědní za to, co se stalo v Evropě od roku 1938 do roku 1945? A pokud ten Němec napsal, já jsem s tím nesouhlasil, já jsem byl i perzekovaný, já se necítím za to být spolu zodpovědný, tak mu Jung napsal, nezlobte se, já nemohu vás vzít do léčby. Protože věděl, že by ta léčba vlastně byla zbytečná. Protože jako léčit někoho, kdo je traumatizovaný v takovýhle situaci a kdo ještě ke všemu si vlastně není vědomý toho, že už jako prostě člen, nemluvím tady o kolektivní vině, jo? Mluvím spíš o kolektivní zodpovědnosti. Když ten člověk napsal, hlejte se, já jsem s tím nesouhlasil, já jsem byl i v koncentráku, ale já vím, že jsem Němec. A vím, že z toho se nevyvlíknu. No tak ho vzal, protože věděl, že s ním bude moci jít dál. A to se rovnou dostáváme vlastně k tomu, co je velmi podstatné v oblasti stínu, tedy toho, že člověk,
který si není vědom toho, že má stín, že má méně cenné stránky, že má stránky, za které se vlastně stydí a které nějakým způsobem potlačuje, nebo dokonce které ho klidně ovládnou. Možná to znáte, když propadnete do nějaký emoce v partnerství, v rodině, najednou se křičí, vytahují se věci, o kterých bych se měl taktně mlčet. Ubližujeme slovem tomu, kterýho máme nejradši, kdo je nám vlastně nejblíž. A potom řekneme, ty, já nevím, co to do mě vjelo. Já nevím, co jsem to vlastně dělal. Dokonce jsou lidi, kteří jsou schopní velmi násilných činů v takovéhle situaci. A asi všichni jsme toho nějak schopni. Pokud jsme si toho vědomi, pokud si toto lépe uvědomujeme, potom jsme vůči stínu lépe chráněni a můžeme s ním vést nějaký dialog. Můžeme mu naslouchat, můžeme se od něj učit, protože to je moudrý učitel. Neboť tento učitel ví vše o naší méněcenosti. Ví vše o našich temných stránkách. Ví vše o naší nízkosti a pudovosti a emocionalitě. Ví o naší zranitelnosti. O tom všem ví, protože to je prostředí, ve kterém se pohybuje. A pokud se stínem budeme komunikovat, místo toho, abychom ho tak, jak je to vlastně většinou jsme na to zvyklí, myslím si, že nejklasičtější příklad moderního člověka, euroameričana, a spíše bych řekl samce, spíše to bude ten samec, nemá stín. Je dokonalý a perfektní. Jak někde píše Jung, muži usilují o dokonalost. Ženy o úplnost. Jo, možná se toho ještě dotkneme. V tom je dost podstatný totiž rozdíl. Protože ženy nejsou tak ohrožený stínem, protože jestliže usilují o úplnost, potom přirozeně si svýho stínu jsou vědomí. Ovšem potíž je v tom, i když dneska je ta situace taky už jako na pohybu, jo, už se to velmi mění a vyvíjí, ale v zásadě by se dalo říct, že žena by mohla být chráněna před posedlostí stínem, pokud nebude vtažena do mužského světa. Pokud například nedá přednost kariéře před rodinou. Dneska to slyšíte od žen. No, já jsem se obětovala. Zůstala jsem doma s dětma, no. Víte, kde já jsem mohla být? Věřte tomu, že to už mluví stín. Toto není úvaha té ženy. Toto je úvaha, kterou jí nutí stín. Neboť byla vtažena do mužského světa. Do mužského světa dokonalosti. A jestliže muž usiluje o dokonalost, jak si myslíte, že muž se může stát dokonalým? No samozřejmě tím, že se zbavuje stínu. Kam ten stín asi dá? No nejlíp někam jinam. Jako první se nabízí právě ta manželka. Potom asi šéf. Jo? Potom ta společnost. Potom taky Bůh. Proč ne? Tam všude je možno v pohodě vrhat stín. A samozřejmě potom je to jako primitivismus. Dotkneme se ho dneska. Primitiv je v podstatě méně cenný tvor. Někdo mi to říkal, že jako když současní antropologové uvažují o indiánech, tak říkají, víte, my to fakt nechápem. Z určitýho antropologicko-sociologického hlediska je to fakt nepochopitelný. Proč ty lidi žili v blátě a bydleli v komíně? Tak vnímá současný sociolog TP. Ten hlupák bydlí v komíně. No, je to proto, že právě je primitivní. My nejsme primitivní, ne. My v zácpách, na dálnicích, sedíme v perfektně klimatizovaných autech. Na tom není nic primitivního. To je vysoce dokonalá past. Takže z tohoto pohledu, když vlastně sledujeme,
to, jak se z těch primitivních kultur stávají kultury takzvaně klasické, a už jsme to v té historii zažili několikrát, tak můžeme vlastně vidět, že je to právě proto, že se zbavujou stínu. Už se nejí rukama, ne, jí se příborem. A pro mě jeden z vrcholů je anglický královský dvůr, kde, aspoň takhle mi to vyprávěl nějaký člověk, který tam něco jako dělal, říkal, že tam se ty lidi, kteří tam žijou, od malička učí spoustě různých věcí, protože aby si náhodou nevšimli, že kolem je realita a život, a že by třeba s tou realitou mohli získat nějaký kontakt, tak raději pěstují etiketu. To je podstatné. Způsob, jak se mluví s novináři a tak. A jeden z nejzajímavějších momentů, ten mě fakt natchnul, jsou naučeni jíst tak, aby se příbor nedotkl talíře. Na anglickém královském dvoře se nesmí ozvat zvuk, který vydává příbor, když se dotkne talíře. A já bych, mě mrzí, že Monty Python nenatočili něco, co by se jmenovalo Den zkázy britského království, britského impéria, který by začal právě tím, že u toho oběda se ten zvuk ozve. Královna okamžitě umírá. A potom se hroutí celý impérium a padá zpátky do bahna primitivismu, kde jedí syrové maso rukama. Tedy, když se vrátím zpátky vlastně k té základní úvaze, tak čím jdeme hlouběji do, řekněme, duchovní historie lidstva, tím víc vidíme, a to je právě překvapivý, možná, že dneska už bychom si to mohli připustit, že právě ti jednodušší, přírodní lidé sice nebudou vědět, co je stín, když jim to řeknete, tak nebudou vlastně vědět, o čem mluvíte, protože proto nemají ani žádný slovo. Ale přesto jsou ve svém chování přirození, prostí a zdraví. A ty okolnosti, které tvoří stín, ku podivu, aniž by to reflektovali, mají zpracovány v podobě mytologie. Když sledujeme indiánskou mytologii, tak jeden z nejsilnějších aspektů, který tam najdeme, má stínový charakter. Jo? Oni mu říkají šibal. My to taky známe, jo? Ještě ve středověku byl poměrně živej, ten Eulenspiegel, takovej ten chytrej, hloupej, jo? Morální, nemorální. Takovej ten, který to vždycky myslel dobře a potom to vždycky všechno špatně dopadlo. Jo? To je, já... A Indiáni si o něm vypráví, zajímavý je, že většinou si příběhy o téhle stínové postavě vyprávěli v momentech, kdy cítili, že kmen je ohrožen. Že buď zdraví je ohroženo, přežití je ohroženo, že je třeba nějaký velmi tvrdý aspekt ohledně klimatu, jo, že nemusí třeba přežít zimu a tak dále. Tehdy se semkli kolem ohně a vyprávěli si příběhy o tom stínu. Ten příběh je, no samozřejmě, teď je, jenom vám chci doporučit, jo, my když jsme jeli cestou sem, tak já jsem právě četl v autě pohádku od Andersena, kterou bych vám chtěl vřele doporučit, ta se taky jmenuje Stín, jestli ji někdo nezná. Dokonce mám dojem, že Česká televize natočila takovou inscenaci na základě tady té pohádky. Je to krásný, silný příběh o muži, který ztratil svůj stín a o tom, jak ten stín nad ním postupně převládl, až ho úplně zničil. Tak to není příběh, který by si vyprávili Indiáni. Ne, ne, ne. Indiáni si vyprávějí o tomto zvláštním šibalovi s láskou, s humorem a s určitým druhem úcty k téhle podivné bytosti. Ty příběhy, nemůžem tady samozřejmě, já řeknu aspoň jeden, protože si myslím, že je perfektní. Líp nám ukáže, jo, ten aspekt. Tenhle ten šibal takhle jednou někam jde. Zajímavý je, jako kdyby Indiáni moc dobře věděli, že stín je prapůvodní stav našeho bytí. Protože ten stín, pokud bychom ho brali jako stín, on to není čistě jenom stín, ale ten stínový aspekt je opravdu mocný, je veliký. Všemu říká mladší bratře. Jako by tím chtěl říct, že všechno ostatní je mladší než on.
Jo, už tím je archetypicky vlastně znázorněno, že ten stín je původní stav. Ten, ze kterého jsme všichni povstali. Dž Bor, což je vlastně pan Zadrobílek, že jo, který měl vynikající nakladatelství alchemický a hermetický literatury, Trigon, ve své knize Abeceda stvoření píše, člověk povstal ze země jako ze sna. Jo, to je vlastně ten odkaz na to, jak to někde, kdysi, kdesi začalo, dobrodružství toho lidského vědomí. Že to je ten prapůvodní stav, spíše temný, spíše nereflektovaný, spíše instinktivní. Takže tenhle ten trickster, tenhle ten šibal chodí po světě a všemu říká mladší bratře, protože všechno je mladší než on. On to dobře ví. On to dobře ví. A tak přijde někam a skrze mlhu vidí, že na druhém břehu na něj někdo míří lukem a šípem a volá, mladší bratře, nemysl na mě tím šípem. Bez odpovědi. Mladší bratře, když si myslíš, že ty můžeš mířit na mě, já můžu klidně mířit na tebe. S tím já nemám žádný problém. Žádná odpověď. Takže tenhle ten šibal vytáhne luk a šíp a míří tím směrem. Pak volá, už mě bolí ruka, nech toho, skloň šíp i luk, podejme si ruce a obejměme se, jako přátelé. Bez odpovědi. Tak tam stojí celou noc. Mlha se rozplyne, slunce vyleze a v tom rozbřesku on vidí, že to byl suchý starý strom. A tehdy řekne, jsem já to ale hlupák. Proto se mi lidi smějou, protože nerozeznám suchý starý strom od nepřítele. To je ten zvláštní moment, ve kterém je možno postřehnout, že stín nás vlastně svádí k určitým méněceným krokům, k méněcenému prožívání a nutí nás nepřímo k sebereflexi. Jo, to je vlastně, ten mýtus je velmi zajímavý a tohle je po nějaký sérii příhod, ta první, kde se jakási sebereflexe objevuje. Je to dost podstatný, protože my jsme vlastně od malička učeni, a ta civilizace nás k tomu vede, potlačovat stín a nevědět o něm, jako by neexistoval. Jakoby, když se podíváte na to, co je vlastně v současné době obsahem stínu, tak jsou to velmi zajímavé věci. Je to nemoc, je to neúspěch, je to asociálnost, je to smrt, je to chudoba. Jo? To všechno shrnujeme pod ohromný balík neuznávaných negativních kvalit, který nechceme mít ve svém životě. Ale co se děje ve chvíli, když si nejsme vědomi svýho stínu, což my nejsme. Samozřejmě patří tam tělo. Tělo od dob Plotinových, od těch křesťanských dob, je víc a víc vlastně bráno jako něco negativního, stínového. Ono by bylo nejlepší to jako nemít. Jsou s tím velký problémy. Už jenom gravitace, fuj. Teď to má ty procesy různý, jo, tam probíhají. Chce to najíst, chce to teplo, vošatit to musíte. Má to ty exkrementy všelijaký různý. Teď se to musíte ucpávat různě, jo. Furt z toho něco teče nebo takhle vylejzá. No prostě je to hrozná věc, příšerná úplně. Teď jako člověk by se toho rád zbavil, jo, jenže zase ono to pak vypadá, že s tím ten život zase, jo, jako zbavíte se těla, zbavíte se života. No, nevědomý sen moderního člověka je mozek, který se vznáší v takové kapalině, kdy realita je promítaná. A člověk má takový knoflík a tam si to jako řídí, tu projekci. Jo. Nápadně to připomíná smrt. Nápadně to připomíná smrt. Celé to tělo je taky součástí stínového aspektu, proto vlastně můžete rozpoznat v
a je okolo toho ohromný průmysl, který je perfektně rozjetý, protože jako potlačování přirozených věcí u těla je jako velmi, velmi dobrý biznis. A nikoho nezajímá, že jako Rexona vám zabrání zbavovat se jako nečistot. Ne, ne, ne. Celý den v pohodě můžete prostě vonět, až vám schně u střeva. Úplně v klidu. Jako. A takhle se, takhle se chováme ve chvíli, kdy nevidíme ten stín. Jo, ve chvíli, kdy si ho neuvědomujeme. Ve chvíli, kdy naopak stín spíše ovládá nás. Samozřejmě, že je nutno asi připomenout, a není to moc jako příjemný, že hlavním projevem stínu, a nemyslím si, že souvisí úplně se stínem, ale souvisí spíše s naším postojem, který máme ke stínu, je strach. Indiáni, jak jsem se tady snažil ukázat, neměli ze stínu strach. Šaman vyprávěl příběhy o stínu, Indiáni se smáli, ale zároveň chápali, že ten stín má v sobě něco božského, že má v sobě něco, co stmeluje to společenství a že vědomí, povědomí o existenci stínu dává člověku sílu, díky který potom může překonávat životní strasti. Zatímco v momentě, kdy stín, a takhle jsme naučení vlastně my, vytěsňujeme, popíráme a jakýmsi zvláštním způsobem potlačujeme, tak ono to vůbec neznamená, že by ten stín přestal existovat. To je asi bohužel jedno z takových zjištění, ke kterému ten terapeut nebo ta analytická třeba psychologie nakonec prakticky dochází. Já jsem miloval jeden případ, znovu připomínám, muži jsou náchylnější k posedlosti stínem. A to znamená k té představě dokonalosti. Já jsem vymyslel jeden vtip, se teda omlouvám, že tady ho řeknu. Možná, že nebude všem úplně jasný, ale já ho mám rád a použil jsem ho na svoji bývalou manželku s velkým úspěchem. Ten vtip říká, proč ženy se domnívají, že muži jsou ješitní? Protože ženy nechápou mužskou dokonalost. Mojí ženě se skřivily koutky a řekla, to je pěkně hnusný vtip, úplně blbej. A já jsem jí řekl, já si myslím, že ten vtip je úplně skvělej. Protože míří do obou táborů. Ironizuje jak muže, tak ženy. Ona řekla, ne, to je vtip o mužský blbosti. Musel jsem jí trochu dát za pravdu, když za mnou přišel jeden klient, který, já jsem trošku jako věděl o tom vývoji toho případu už dopředu, protože jsem znal jeho ženu a postřehl jsem, že se z dovolený vrátila s monoklem pod okem. A když jsme se jí potom jako vyptávali, jestli upadla někde na hrábě nebo něco, tak z ní vypadlo, že ne, že prostě ten muž jí vysvětloval, v čem ona se mýlí. Ona to nějak nechápala. Tak on potom byl takový důraznější jako v té argumentaci, neboť tak se to zdá tomu stínu, že jo? Pokud nás stín takhle jako se zmocní, to je to podobně jako s tím Hitlerem, řeší se to násilím. Ona teda, protože si nechala říct, když si myslím, že jsme tenkrát to mohli klidně úplně jako vynechat tu intervenci, protože je to už asi 15 let stará příhoda a ona se samozřejmě vrátila zpátky tam, kde byla, s jiným mužem. Jo, to je celkem, bohužel se to děje často. Ale tady toho opustila, ten chudák z toho byl úplně zhroucený, sesypaný. Myslel si, že konečně, když jeho žena začala chápat jeho argumenty, takže doma bude klid. A najednou přijde a tam žena prostě zbalený kufry a ona tam jako nebyla. No. Večeře nic. A tyhle ty věci všechny zmizely spolu s ní. A tak chlapík byl tak otřesený, že prostě opravdu navštívil teda terapeuta, nevím, co ho to napadlo, ještě šel ke mně. Asi o nikom jiným nevěděl, tak prostě přišel ke mně. Posadil se a řekl. Řeknu tě všem největší můj problém. Já jsem už měl tušení, jako v čem ten problém je, ale zajímala mě jeho interpretace. To je často už jak diagnostický. A on řekl,
Jsem prostě nejlepší. Já jsem nemusel jako Jung mu zadávat dotazník, jo? Bylo jasný, že to je marný případ. Že nemá cenu se ani o nic jako pokoušet, ale to je ten problém. To je ten problém, když stín, který byl potlačovaný v zájmu udržení sebeobrazu, sebeobraz nemůže být jako poznamenaný nějakou špínou a nějakou negativitou, tak samozřejmě čím víc a intenzivněji potlačíme stín, tím mocněji nás ovládne. A pokud bychom mluvili o posedlosti stínem, pak můžeme mluvit o životě, který je ovládán strachem a který je ovládán jakýmsi zvláštním způsobem útěku před tím, co nás vlastně ohrožuje. Jo? Proto samozřejmě, když uvažujeme o tom, co je na strachu pozitivní, protože všechno má svoje dvě stránky, minimálně dvě. Ono to má mnohem víc těch stránek, ale my často vidíme hlavně ty dvě. No tak strach je užitečný jako podpora rozvoje intelektu. Člověk, který nemá strach, nemá ani důvod přemýšlet. Proč by přemýšlel, když nemá strach? Sedí a kouká. To říkal nějaký ten chlap. Někdy sedím a koukám. Někdy spím. To neřekne člověk, který jehož život je ovládán strachem. To řekne přirozený Buddha, který mu, když řeknete, to je úžasný, takhle to přesně měl Buddha, tak se vás zeptá, kdo je Buddha. Je takový Buddha, že už slovo Buddha ho vyrušuje. Tak ten, jehož život je nějakým způsobem ovládaný strachem, bude určitě rozvíjet intelekt, inteligenci a způsoby, kterýma se pokouší přizpůsobit tomu nebezpečnému světu. O tomu světu, který ho ze všech stran ohrožuje. A pochopitelně, že se velmi zajímavým způsobem stín manifestuje v celém nevědomí a samozřejmě, že je to nápadný všem, kromě toho, koho se to týká. Jo? Ono to často je jaksi nápadný, když z toho člověka vyzařuje buď strach nebo agresivita, nějaký způsob konfrontační. Nemůžete s ním vést rozhovor, protože on to ví vždycky líp než vy. Vždycky. Bohužel, i když říká úplný blbosti. Jo? Tak stejně to ví líp. Takže ta debata potom tak trochu už jako ztrácí smysl. Jo? Samozřejmě, že proto jsou ženy lépe chráněny vůči posedlosti stínem, protože mají ještě jednu funkci, kterou muži takřka nepoužívají. Říká se jí cítění. Jako tím nemyslím, jako, že cítí, že muž si už dlouho nevyměnil ponožky. Jo? Ona cítí, že něco není v pořádku. Například podle tónu hlasu svého manžela. Ale muže nezajímá tón jeho hlasu, že jo? Muže zajímá ten argument, který právě řekl. V tom je ten problém, jo, toho. A proto, když jsem se tady zmínil o té kolektivní posedlosti stínem, která se rozpoutala v Německu, tak musím ještě říct, a nevím, jestli jste to postřehli, ale myslím, že to je celkem nápadný, že německý národ má mnoho velmi krásných a jako pozitivních vlastností, například pořádku milovnost, v tom se na ně fakt jako nechytáme, ale absence schopnosti cítit, tedy cítění, je dost nápadná. A je pozorovatelná právě na tom, že například Čechovi dáte na silnici značku 30 km v hodině, on klidně jede 90, protože cítí, že to je v pořádku. Němec, protože tuhle vlastnost má jako ne tak dobře rozvinutou, dokonce by se v jejich případě skoro dalo mluvit o tom, že ta vlastnost je zakrnělá, a to i u německých žen, tak mu dáte 30 a on radši jede 30.
Jo, protože prostě asi měli důvod, proč to tam dali. Jo. Ta funkce cítění je nesmírně zajímavá. Nám samozřejmě to tak nepřipadá, jo, protože v našem prostoru, já si myslím, že osobně si myslím, že to je jeden z důvodů, proč Němci tady upadají do tranzu, když sem přijedou. Že to neznají. Jo, je to jako kdybyste prostě z pouště, z totálního suchopáru, najednou se ocitli jako ve velmi příjemným lázeňským prostředí, kde vás to tak jako oblažuje, tak oni pochopitelně upadají do tranzu a často nevědí proč. Jo? Právě proto, že toto jim jaksi je obtížný vysvětlit. Jo? Ladislav Mňačko, autor velmi zajímavých knih, má v jedné knize takovej rozhovor s nějakým Němcem, byl Slovák, Ladislav Mňačko, a píše, jak ho navštívil. Takový Němec, teď se spolu jako bavili, a Němec říká, vy Češi nemáte nás, Slovák, z nás Němce příliš rádi, že jo? A on mu říká, no tak, když se takhle ptáš, tak nebudu tě lhát. No nemáme, no. Proč? Teď on neví, jak mu to vysvětlit, jo? Tak nějak stručně, aby se o tom nebavili sáhodlouze a nestratili se v argumentaci. Jste takový hlučný. Možná jste si toho někdy všimli, jo? Němci, když sedí kolem stolu, tak jako vždycky někdo řekne nějaký slovo, třeba řekne talíř. Jako když husy takhle kejhají prostě. Čiže prostě je to, jako, je to vtipný, talíř určitě je dobrý vtip. Hlavně se smát společně. Jo? Tak asi to měl ten Mňačko na mysli. Němec nějak nevěděl přesně, o čem je řeč. A potom šli do slovenský hospody, kde se Slováci prostě vožrali jako koně. Vzali potom nějaký lavice, rozbíjeli si tam s tím hlavy prostě. Němec tam seděl úplně jakhle v koutku, jenom koukal. A druhý den mu říká, vy o nás říkáte, že jsme jako hluční. A ten autor říká, nepochopil vůbec nic. No potřeboval by ten cit, že jo? Potřeboval by to cítění. Aby to mohl pochopit, aby to mohl chápat. To znamená, že i proto, z tohoto důvodu, je muž náchylnější k posedlosti stínem, protože je náchylnější k tomu žít spíše ve světě svého intelektu a svých intelektuálních přesvědčení, názorů a vizí. A jelikož mu chybí ten citový kontakt s tou materií, jo, myšlení je víc vzduch a cítění je víc jako voda. To znamená, že jestliže jako ulítnu čistě do toho vzduchu, Jung někde říká, když se podívám svým vnitřním zrakem na Evropana, vidím hlavu, okřídlenou hlavu, která se vznáší mimo tělo. Takhle nás asi vidí i Indové. To znamená, jsem odtržen od materie reálného světa a proto si tam můžu v podstatě dělat, co chci, dokud mě to nedožene. Jo, dokud ten stín neudeří nějakým jiným způsobem, často velmi tvrdým a nepříjemným, a skříží moje plány. Pak mohu obvinit konečně souseda. Vždycky jsem věděl, že to je hajzl. Ale že to je až takhle, to mě že takhle rafinovaný, to mě teda nenapadlo. Možná by stálo za to říct, já jsem o tom právě uvažoval, jestli nabídnout nějaký konkrétní příklad a skoro si myslím, že se o tom můžeme dneska pokusit. Velmi často se stín objevuje ve snech. Nemluvím teď o tom, že je to jako manželka nebo ten soused, jo, nebo ten šéf. To mě nenapadne, jako že to je můj stín. Protože to objektivně přisknutý manželce, že jo? Nebo tomu sousedovi, nebo tomu šéfovi. Ve snu je komplikovaný, jak si uniknout před určitými postavami, které se tam mohou objevovat a nápadně souvisí se mnou. Nápadně souvisí s tím snícím. Musím poznamenat, že pro toho, kdo by se tím chtěl prakticky vážně zabývat, ve 100% případů je stínová postava
stejného pohlaví jako ten snící. To znamená, že mužům se bude zdát o temném mužském jaksi stínu. Ženy budou mít jakousi temnou ženskou postavu. Jo? Až teprve v případě, když se dostane k animě nebo k animovi, tak tam se to potom polarizuje obráceně. Ale jestliže jsem ve snu pronásledovaný nějakou temnou, méně cenou mužskou postavou a jsem mužem, mohu rovnou předpokládat, že to je můj stín. Klasický příklad jsem použil právě v Ignorovi. Je to sen, který mě velmi zaujal a vypadá takto. Snící, který v té době měl velký problémy s lidma, byl velmi konfliktní, řešil to alkoholem, jak to muži často dělají. A jako lidstvo mu připadalo jako by snůška nějakých méněcenejch androidů. Ve snu jde Kaprovou ulicí. Jo? Kaprová ulice je ulice, která vede ze Staromáku k Vltavě, na to Palachovo náměstí. V té době, kdy ten sen se mu zdál, tak tam kopali velký podzemní parkoviště a na tomhletom náměstí, kde dneska je to parkoviště, tak tam byl ohromný kráter, vykopaný prostě hluboko, hluboko. On mi říkal, že byl fascinovaný tím kráterem, že se tam vždycky díval do té hloubky a říkal si, takhle nějak vypadá peklo. V noci jde Kaprovou ulicí směrem k Vltavě, ačkoliv je uprostřed města, je tam sám jako živá jediná bytost. Všude jsou zhasnutý okna, nikde není živáčka. Jako by byl sám na celém světě. Jde? Ani neví proč. A najednou za sebou slyší takový klopítavý kroky. Otočí se a vidí takovýho divného opilce. Jakoby bezdomovec, opilec, takovej vagabund, vágus prostě. Jasný jako taková nepříjemná postava. Říká si, nebude žádný problém mu uniknout, když je ožralý jako kůň. Jenom přidám do kroku. Přidá do kroku. Ku podivu, když se otočí za nějakou chvíli, chlapík je pořád ve stejné vzdálenosti. Pořád ve stejné vzdálenosti. To je divný, přidá ještě víc. Furt chlapík je na ně nalepený. Jakoby mu nemůže prostě uniknout. První informace, jo, první jasná informace, ten s tím patří k tobě. Můžeš dělat, co chceš, nezbavíš se ho. Pak přichází k tomu kráteru a vidí most. Duhový most, mizící až v nebesích. A jelikož tou dobou bylo jeho největší a nejniternější touhu opustit tento svět, nejlépe někam do nebe, tak je nadšený a říká si, té konečně bohové vyslyšeli moji modlitbu. Tady mám most a po tom mostu přejdu domů, tam, kam patřím. Říká, a najednou se zarazí. Říká si, takhle já tam jako teďka půjdu na ten most a ten voždralec furt půjde jako přede mnou. Teda za mnou, to se mi nelíbí. Co kdybych ho pustil před sebe, ať ho mám z krku. Tak mu udělá prostor, ať jde, a on tam stojí jenom na ně, kouká, potácí se, ale nejde nikam. Vůbec na tohle nereaguje. Myslím si, že tam je velmi zajímavý, když bychom analyzovali tady ten sen, tak bychom mohli připustit, že velmi často v podstatě vědomně přenecháváme vedení stínu. Je to ten moment, kdy člověk pouští věci ze svých rukou. V podstatě s úlevou se začne chovat jako pitomec. Zdá se mu, že se zodpovědností se vzdává, že získává určitý typ svobody. Jo? Že nemusí vlastně být zodpovědný. A tahle ta úleva je často to popisují lidi v takovýchhle vyhrocených momentech. A speciálně alkoholici o tom mluví. Jo? Když to celý najednou prostě pouští, ztrácí kontrolu nad svým jednáním. S určitou vnitřní úlevou. To je přesně ten moment. Ale sen říká ne, tudy cesta nevede. Toto není řešení. Ani stín na to nereaguje. Zůstává tam, kde je. A tak chlapík vykročí na ten most.
Další, co je na tom nesmírně zajímavý, je, že popisuje, že každým, jako kdyby měl na nohách sedmimílový boty, jak to bývá v těch pohádkách, a každým krokem se nesmírně vzdaluje. Jo? Jako je ta duha, která vede až někam do nebe, jako kdyby každým krokem udělal ty 4 nebo těch 7 mílí. Velmi rychle stoupá a má dojem, že už poměrně rychle bude mít to stoupání za sebou a bude na té úvrati toho mostu. Přesně ve chvíli, kdy cítí už určitý osvobození, jenom krůček před tím osvobozením, uslyší za sebou výkřik. Teď on to líčil tak, že v té pohádce, kterou znal, se to přece taky říká, hlavně se neotáčej. I ve starém zákoně se o tom mluví. Hlavně se neotáčej. No a nedalo mu to. Otočil se. A teď vidí, jak ten most, který je vlastně velmi tenký, jak na něm stojí ten stín, najednou je v pozici ukřižovaného a padá z toho mostu dolů. Nedá mu to, skočí za ním, aby ho zachránil, což se mu nepodaří, a jenom pozoruje s velkým a značným údivem, jak se tento divný tvor rozplácne dole. Ještě tam byl zajímavý detail, který jsem vůbec nepochopil, o zednický kolečko. A vidí, jak z toho mrtvýho stoupá jeho duše. Vtipný na tom je, že ta duše právě v pohodě stoupá do nebe. Nepotřebuje žádný most. V klidu si takhle stoupá do nebe. Teprve v tu chvíli je jad velikým děsem, hrůzou, že on taky spadne z toho mostu, že se tam na něm neudrží, a tak se na něj lehne a drží se ho vlastně jako klíště. A když se probudí, tak přesně takhle drží svůj postel, spocený, s hrůzou. Krásný sen, naprosto děsivý, který teprve vlastně umožní člověku, aby uviděl svoji méněcenou stránku. Ještě v tu chvíli to možná ani neviděl, ještě v tu chvíli si to možná ani neuvědomoval, ale už mohl být přiveden k tomu, že tato prapodivná postava s ním má něco společného, že to, že před ní uniká, mu nijak nepomůže, a že on sám najednou je posedlej strachem a děsem, před kterým pořád utíkal. A to probuzení je opravdu, bych řekl, jako víc než názorný na to, aby člověk se začal zabývat vážně myšlenkou na to, a to je vlastně ten okamžik, který je léčivý, kde teprve začíná vlastně ta terapie jako taková, kdy ten, já budu říkat muž, ale raději tím myslím člověk, kdy ten člověk, ta lidská bytost, připouští, že má méněcenné stránky. Vím, že je to až směšný to takhle říct, protože je jistě, že všichni připouštíme, že máme méněcenné stránky. Zvlášť pokud to znamená, že se jich tím zbavíme. Mám dojem, že instituce zpovědi byla na tohle velmi užitečná věc. Jo, můžu prostě to tam namrskat. Já mám hodně rád jeden vtip, jak přichází ke knězi takový pán se vyspovídat a říká: Otče, já mám veliký morální dilema. Morální dilema? Ano. Víte, za války já jsem šel do sklepa pro uhlí a tam byla taková dívka, židovka, ona utekla z koncentračního tábora. Skrývala se tam, no tak já jsem ji vzal k sobě do bytu. Počkejte, vy jste ji vzal k sobě do bytu a s tím máte morální dilema? No to ne. Spíš potom ona tak nějak mi třeba uvařila, uklidila, někdy třeba i sexuálně jako něco proběhlo. Kněz říká, no tak chtěla se vám nějak odvděčit. To je celkem v pořádku, s tím máte morální dilema. Ne, s tím taky nemám takový morální dilema, Otče. Moje dilema se týká toho, jestli jí říct, že válka už skončila. Načež se kněz hluboce zamyslí. Ani kněz nezná odpověď na tuto otázku.
Takže to je ten moment, ve kterém si můžeme vlastně uvědomit, jak jsem řekl, a rád bych mezi tím rozlišil. To, že si, jak si připouštím, čistě na úrovni intelektu, že mohu mít nějaký stín, rozhodně neznamená, že získávám určitý druh ochrany vůči stínu. Spíše naopak. Spíše, čím je můj postoj intelektuálnější, tím víc jsem ohrožen stínem. A proto se mi může stát, že mě spousta věcí rozčílí a rozzuří. Všechno, kde se vás zmocňují emoce, co vás rozčíluje, proč zuříte, proč nemůžete spát, proč si říkáte, to je ale hajzl, jak tohle mohl udělat? Proč mi nevrátí peníze? Jo? Já mám známýho, to je vtělený stín, jo? Ten mi říká, půjčený prachy nevracím. Jako. Já mu říkám, proč nevracíš peníze, který jsi si půjčil? A on říkal, proč bych je vracel? Jako když mi někdo půjčil peníze, tak mi půjčuje peníze, který asi nepotřebuje, ne? Jinak by mi je přece nemohl půjčit. Jo? Takhle se chová stín, taky ten chlapík s tím nemá žádný problém. Jako problém mají ty druhý, jo? Ty nemůžou spát. To znamená, všechno, co mě vlastně bere můj klid, co mě bere moji rozvahu, co mě rozčiluje, co se mnou cvičí a šije, to je můj nezvládnutý vztah ke stínu. I když jsem si přečet knihy a všechny jsem si to definoval, a možná, že ještě výborný je přece takový to, ty pozitivní, jak se tomu říká, takový ty autosugestce, jo, nebo afirmace. Miluju, všechny miluju. Jsem absolventkou kurzu. Miluju i manžela. A teď já si vždycky představuju, jak mezi nima probíhá ten rozhovor, jo, prostě ten manžel tam něco jako vysolí a ona, to je hajzl. To je první, co jí napadne, a pak si řekne, ne, já jsem absolventkou kurzu. A tak mu řekne, miláčku, udělal si to skvěle, ale lépe by si to udělal, kdyby. A nabídne řešení. To neznamená, prosím vás, že jsme zaujali rozumný vztah ke stínu. Jo, to je další způsob, kterým ten stín potlačujeme. Jung někde říká, dělá si z toho takovou legraci, říká, víte, když jednáme na tomhletom základě, tak je to podobné, jako kdybychom slyšeli podezřelý zvuky na půdě, pak se jdeme podívat do sklepa. Jo, a řekneme, je to v pořádku, nic se neděje. Nikdo tam není. Tak zhruba podobně jsme ochraňováni. Ten sen jsem vyprávil proto, abychom si mohli v jistém smyslu představit, co to znamená a jakým způsobem se chová nevědomí, který nás vlastně vede a přivádí a konfrontuje s tím, že tu je stín a že se ho nezbavíme ani potlačením, ani chytrým sebeklamem, ani žádným jiným způsobem, který jde mimo, jo, který jakoby vlastně obchází ten problém. Je to podobné jako se strachem. Když mám strach z úřadů, tak si nepomůžu tím, že jako nevyplňuji dotazníky. Úřady přitvrdějí. Musím nakonec, pokud chci ten strach překonat, jít na ten úřad, náležitě rozechvělej a říct té paní, že teda bych tu žádost jako rád podal a že mám i kolek. A najednou třeba zjistím, že to je člověk, že tam je lidská bytost, že to není žádný jako android, jo? Že ona mi třeba i poradí. Čekejte, tady, tam radši napište tohle a tamhle zase napište tohleto. To je způsob, kterým mohu, tedy jaksi, když jdu proti tomu zdroji toho strachu, jo? Ne, že předtím uhejmám, ale jdu jako k tomu jádru, k tomu, kde to vzniká. A to je na tom to nejzajímavější, často zjistím, že to je poměrně banální věc. Že jako kolosální problém se z toho stal právě proto, že jsem předtím uhejbal. Když zaplatím pokutu rovnou, nemusím potom jako přijít o dům. Jo? Ale bohužel, když jednám na základě strachu, tak o něj třeba nakonec přijdu. Jo? Doporučuji film Dům z písku a mlhy, pokud jste ho
neviděli. To je mistrovská studie přesně týhletý situace, jo, kdy stín vůbec není jaksi, jaksi není chápán, není integrován a zmocňuje se postupně všech účastníků. Občas se snažím, a to, je, to chci říct vlastně jako hlavní věc, která je v tomto smyslu, kdybyste si odnesli aspoň tohle, tak budu vám vděčný. V podstatě, pokud chci léčit tuto situaci, pak mi nezbývá, než ten naučený postoj ke stínu změnit. Vrátit se k tomu postoji, který měli ty indiáni. Tedy, ano, já vím, že můj stín je méně cenný. Já vím, že nemůže jít přede mnou, aby mi ukazoval cestu. To je jasný, to musím nechat na svý vlastní úvaze. Ale zároveň ho mohu mít rád. Mohu mít rád i svoje méně cenné stránky. Neznamená to, už slyším námitku, aha, takže narcisně prostě jako budu tady vystavovat svoje sračky, jako, že jo, na odiv. Ne, to ne. Jenom vlastně tím, že začnu pohlížet s určitým porozuměním a se schopností přijetí k těm vlastním méněcenným stránkám, najednou zjistím, že například přirozenost, spontaneita, jako dobrá nálada, jsou působeny inteligentním, skutečně inteligentním vztahem ke stínu. Ne jeho odmítnutím, ale jeho přijetím k jednomu stolu. Dítě, když zavřete vedle do pokoje, protože se chová nepřístojně, tak tam jenom málo kdy si sedne a čeká, až ho se pustíte. Většinou kope do dveří. Jung někde říká, že ty výhrušky, které jakoby přicházejí skrze stín a jsou velmi často nepříjemné, jsou spíše způsobem, kterým stín se snaží upoutat naši pozornost, abychom s ním konečně začali komunikovat. A pokud toto dokážeme, pokud postupně ten postoj změníme, tak může dojít i k proměně našeho života, neboť zajímavý na tom je, že, a to je asi důležitý říct, stín je vlastně jakýmsi zdrojem energie. Když dneska moderní lidi mají ten syndrom té vyčerpanosti, velmi často souvisí tady s tím. S tím, že nemůže proudit do člověka energie, nemůže mít podíl na řece života, když v podstatě jako pohrdá, jak to říkal někde nějaký mudrc, že jo? Jak chcete věřit člověku, který pohrdá drobnými radostmi, který radši se žene za miliardama, ale v klidu si nesedne, aby se najedl. Jak takovýmu člověku chcete věřit? Je posedlej stínem. Jo? Nemůže to být jinak. Neboť pokud začnu svůj stín vnímat a začnu s ním komunikovat, tak zjistím, že je to bodrej, veselý chlapík, že je vlastně velmi přátelský a vyzná se ve věcech temných a rád mě o nich ponaučí. A jestliže tyto temné věci začnu přijímat sám v sobě, pak mi nebudou vadit ani u těch druhých. I jim dopřeju jejich lidství. I jim dopřeju jejich přirozenost, neboť stín je nositelem přirozenosti. Jo, tý původní, jednoduchý, která, když je kultivovaná civilizací, nic nestrácí na své původní přirozenosti. A tak se postupně se stínem mohu spřátelit a najednou zjistím, že ten, kdo předtím stál jako můj nepřítel a vlastně čekal na všechny moje chyby, aby mi je okamžitě dal vyžrat, tak je tu jako připravený ku pomoci. Je připravený podpořit moji životní cestu. Je připravený dát mi energii. A je připravený vlastně být podpůrným elementem. Proto bych řekl ještě druhý sen, na kterým je právě velmi dobře vidět, ta změna toho postoje. Je to někdy velmi komplikovaný, tady to, ale jak říkám, musí si na to člověk přijít sám a rozhodně ten naučený postoj, který říká potlačit, zneskutečnit, vytěsnit, odmítnout, je nezdravý a nutně vede k patologické situaci. Pokud toto někdo zažil, tak už bude i motivován k tomu, aby ten postoj měnil. Jak říkám, když to dítě nebudu zavírat vedle do pokoje,
ale budu mu věnovat těch 5 minut toho času a zeptám se ho, o co mu vlastně jde. To dítě se mě možná zeptá, jak je dlouhá chvilka. Neboť jsem mu před 2 lety řekl, že mu to za chvilku vysvětlím. A dítě čeká 2 roky, že neví, jak je dlouhá chvilka. To je přesně ten moment. Jo? Já se mu můžu vysmát, jak je hloupý, anebo si můžu říct, to je teda věc. A můžu si o sobě něco uvědomit. A můžu navázat ten kontakt s tím dítětem. A to je ta chvíle, kdy vlastně mizí to napětí. A místo toho se dostavuje komunikace a nějaký druh spojení. A tak po nějaký době následoval sen, který je, myslím, ještě jako mystičtější než ten první. Je v něm skrytá ohromná síla a proto jsem ho taky dal vlastně do té knihy. A mě ten sen, se přiznám, dost fascinuje. V tomto snu snící je příslušníkem přírodního národa. Zatímco předtím byl v Praze, ve městě, uprostřed civilizace, která je jaksi hnojištěm patologických postojů ke stínu, tak najednou je příslušníkem přírodního národa. Žije v přírodě a říká, že tento kmen měl hlavní, jako my třeba máme, že jo, hlavně něčím bejt. To je náš hlavní zájem. Říkáme svým dětem, musíš se hodně učit. Dítě nejdřív nechápe, proč, protože se vždycky učilo, dokud ho nezavřeli do školy. Dítě se rodí učit a rovnou se učí prostě, jo. Pak najednou se z toho stane problém a tak se dítě přestane učit, protože prostě ho to nebaví. No a rodič už neví, co má dělat, tak mu řekne, musíš se hodně učit, aby z tebe něco bylo. Ono je zvláštní, že si často neuvědomujeme, že tím tomu dítěti vlastně říkáme několik věcí najednou, skoro všechny jsou velmi negativní a ta nejhorší z nich říká, teď ještě nejseš nic. Když se hodně budeš učit, tak z tebe něco bude. Teď nejseš nic. Ona je to ten skrytý předpoklad. Ale nemyslete si, že ta duše to neví. Jo? Moc dobře to ví a trvá jí někdy poměrně dlouho, než zjistí, že opravdu není nic. Jo? To zjistí někdy ve 40. Malý dítě ještě furt něčím je. Teprve ve 40 zjistíme, že opravdu nejsme vůbec nic, protože jsme se neučili. Takže tohle je postoj, který je spíš civilizovaný, jak říkám, je to nezdravý postoj vůči stínu, zatímco tady v tom snu je rovnou řečeno, jsem příslušníkem přírodního národa, přírodního kmene a hlavní aktivita, který věnujeme svoji pozornost, jsou rituály, které všechny slouží pozdvižení ducha. Jo? Mají sloužit k tomu, aby se člověk víc uvědomil svoji duchovní cestu. Většinou ty rituály probíhají v nějakém kruhu, řídí je šaman a snící říká, vždycky jsem se velmi rád účastnil těch rituálů, byl tam jeden velký problém. Vždycky přesně proti mně stojí nepřítel a dává si velký pozor, aby byl vždycky přesně proti mně. Když zeptejte se terapeutů, když dělají třeba skupinovou terapii, to je velmi zajímavý sledovat, jo? Tam je takzvaná dynamika té skupiny a i když se ty lidi vůbec neznají, tak si můžete být jistý jako terapeut, že ten, kdo si sedne vedle vás, to bude jako pobočník, bude to vědět skoro stejně dobře a někdy líp než vy. Četl stejné knihy, možná jich četl i víc a občas řekne, není to náhodou ten komplex tady tenhle, jo? Jako, je to takový kooperátor, laický, často je možná horší než ten nepřítel. Ten si sedne proti vám a sleduje vás. A kriticky. A hodnotí každou vaši větu. A potom řekne v nějaký určitý moment, vy jste řekl, pochopitelně, že to překroutí. Jo? Neřekne to, co jste řekl vy. Jako, a už vůbec ne to, jak to bylo myšlený. Ne. Vy jste teda řekl,
že lidi jako mají být svině. Rozumím tomu dobře? Jo. Například po téhle přednášce, jo, zhruba, tak si to asi představuju, že by ten člověk, který to má takhle, tak by tohleto si z toho mohl jako odnést. Takže v tom snu ten snící tuto postavu, tuto figuru má vždycky přesně proti sobě a dívají se jeden na druhýho. On říká, díváme se jeden druhýmu upřeně do očí a sledujeme sebe menší náznak pochybnosti v očích toho druhého. Protože víme, že když tam tu pochybnost uvidíme, tak je to výborná chvíle k útoku. Jo, přesně. To je ten moment. Je to vyčerpávající, tak jak jsem tady řekl. Je to klinč, ve kterém jsou zakleslí ti nepřátelé do sebe. A pořád vlastně nemůžou jít ani o krok dál, protože jsou v tom klinči. A pak se stane něco, což jako v tomhle případě je vlastně možno chápat skoro jako zázrak. V jeden moment v očích toho druhého, kde je vždycky ta stěna, určitá uzavřená, nebo taková spíš jako úderná, se to otevře. Otevře se to. A ten snící říká, jako bych skrz něj viděl vesmír. Jako bych skrze něj viděl celý vesmír, celý nekonečno. A obkroužil tou energií celý ten kruh. A cítím, že on prožívá to samý, protože ve mně se to odehrává taky. Najednou ho nevnímám jako nepřítele, ale jako bratra. Najednou cítím, že k sobě patříme. Potom dostanou záchvat smíchu. Ještě je tam takový detail, který je nesmírně zajímavý. Vrhnou se k sobě, obejmou se. A pořád ještě každý z nich čeká, jestli to není finta. Jestli on třeba nemá v ruce nějaký růž nebo něco takového. Prostě nějak, jako, jestli na, aby nenalít, jako. A vzhledem k tomu, že si uvědomí, že to oba prožívají stejně, tak v tu chvíli dostanou ten záchvat smíchu. V tu chvíli teprve opravdu vnímají jakýsi spojení, skutečně se obejmou a když odcházejí, každý do toho svého týpí, tak vědí, že už nemají nepřítele, že už tu není ta bytost, která stojí vždycky proti ním a čeká na jakoukoliv jejich chybu, že mají spřízněnou bytost, která spolu s nima jde po stejné cestě. A tak získali poznání, který ostatním členům kmene ještě chybí. A mohou jim ho zprostředkovat. Proto ty ostatní lidi, když jdou k šamanovi, tak se zastaví i u nich. A řeknou, hele, šaman říkal to a to, co ty si o tom myslíš? Jo, už jsou jakoby na trochu jiném levelu, už si uvědomují trochu víc z těch souvislostí. A zdá se mi, že pokud je to aspoň trochu pochopitelný a trochu pro vás rozumitelný, že pokud zaujmu tento postoj, tak samozřejmě ve snu se to musí objevit, nějak ozrcadlit, ale o to tolik nejde. Daleko podstatnější je, že se to ozrcadlí v mém vztahu k lidem, ve zmizení nebo uvolnění napětí, v daleko větší lidskosti a jakýsi ochotě sdílet a účastnit se lidského života. Samozřejmě, že když si to vezmu z druhé strany a trpí tam tím i ženy, všechny sociální fobie, všechny úzkosti tohoto typu nutně pochází ze stínu, jo, ze špatného vztahu, který mám sám k sobě a není se čemu divit, jo, jak jsem řekl, stín je mohutnej. A tady jde spíš o to, jestli se člověku podaří se ho uvědomit a postupně proměnit vztah, který k němu mám. Pokud ano, pak se mi může otevřít cesta. Stín je první překážka na duchovní cestě. První, na kterou narazím. První, kterou musím nějakým způsobem integrovat, jinak totiž žádná cesta neexistuje. Jinak nic takového není ani možný. Jo, jak říkám, můžu číst knihy, můžu se i modlit. Můžu si koupit takový ty esence, i nějaký korálky. A můžu přispívat i na charitu. Ale nezbaví mě to vnitřní nenávisti a nezbaví mě to odporu k životu. Z toho k tomu mi pomůže jenom přijetí stínu. Tak
Tady bych asi uzavřel ten výklad. Doufám, že jsem toho na vás nenavalil příliš mnoho. Snažil jsem se aspoň v něčem ukázat právě i na těch snových příkladech určitý druh jako toho příkladu. A teď mě zajímá, co k tomu máte vy, jo? Co třeba není buď úplně jasný, nebo jsem vám teda vděčný, že myslím, že s tím musíte mít zpracovaný relativně dobře, protože já třeba, když jsem o stínu vykládal ve škole, ale to byli lidi, kterým bylo 18, jo, a nemohl po nich člověk nic moc jako chtít, tak to byly vždycky takové jako hustoty, co tam probíhaly v tom prostoru. Jo. Jedna studentka na mě volala, to si myslíte jenom vy! Tak vám děkuju za vaši vstřícnost a trpělivost. A zajímá mě teda, jestli k tomu něco máte, čím by bylo třeba to doplnit nebo lépe vyjasnit. Já asi vidím vás, vy jste teda úplně jak z nebe tam. Vidím jenom božský světlo, ale slyším hlas z hůry. Rodí se člověk se stínem nebo ten získává časem? Děkuju, ta otázka je skvělá. Jestli se člověk rodí se stínem nebo časem získává. Já bych to řekl technicky. Kdyby se lidská bytost žádným způsobem nevyvinula, to znamená, že její vědomí by se nikam neposunulo a zůstalo by na té úrovni, ve které se člověk narodil, potom bychom mohli snad říct, že ani žádný stín nemá. Neboť toto vědomí je samo svým vlastním stínem. Technicky vzato, jakmile se mi stane, a teď nevím, jestli to označit jako štěstí nebo neštěstí, to ať si každý zhodnotí sám, jakmile se mi stane, že moje vědomí na té ose, po které vlastně vědomí roste, se posune jenom o kousek výš, už v tu chvíli se objevuje stín, protože stín je ten stav, který jsem právě opustil. Možná hezky se to dá ukázat, já mám takový příklad, na kterým si to líp můžeme představit, když děti se učí chodit. Dítě to nemá tak, jako že by prostě padl 10. měsíc, no takhle vstane a jde. Jo. Je tam nějaký proces. Velmi zajímavá je ta změna, tam je to nápadný a markantní, když děti už běhají po čtyřech. Je moc zajímavý, určitě jste to pozorovali, pokud jste doma měli děti, jak jsou hbitý a velmi stabilní. Jsou schopní srazit stůl, ani se to nevšimnou, jo? Spadne všecko na zem a dítě běží dál, jako po čtyřech. Jo? Naopak, když se postaví na ty dvě nohy, tak je nejistý, vrávoravý a dost dlouho mu trvá, než získá nějakou stabilitu. A když se tohleto to znamená, že bychom si mohli představit, že ten stav chůze po čtyřech je v tu chvíli stínovým stavem. V tu chvíli je to stínový stav. Ten stav jít po dvou je ten, kam to dítě pokročilo. Proto když se toto dítě dostane mezi děti, které chodí po čtyřech, tak mu to netrvá ani pět minut a jde taky na čtyři. Není to tak, že by ty děti, které chodí po čtyřech, najednou jako si vstali. A... Ne, vůbec ne. Jo. Jinými slovy, ten stav, který jsem právě opustil, mě stahuje zpět a je to i pochopitelný z toho důvodu, že v tomto stavu jsem daleko zvyklejší, daleko líp se v něm orientuju a ten stav, do kterého jakoby nakukuju, jo, kam jsem jakoby opatrně do něj vstupuju, tak jsem ohrožen na všech frontách. Za A to tam neznám, za B mi stín říká, neblbni, vrať se tady zpátky, prostě po čtyřech, to je jako jednodušší, stabilnější, všechno jako větší pohoda. A dá se možná i pochopit, proč třeba takzvaný regres. Regres je funkčně smysluplná odpověď duše na stav, do kterého jsem vstoupil a vůbec se v něm necítím dobře. Vlastně jsem mu nedorostl. Regres mě vrací zpátky. Jo? Ono to vypadá jako, že to je krok zpátky. Jo? Často to tak skutečně je. Jo? Že se člověk vrací na úplně primitivní úroveň. Ale dává to svůj smysl, protože tam hledám svoji stabilitu a možná
když začnu se chovat vědoměji, tak z tohoto stavu mohu znovu začít růst daleko zdravějším způsobem. Jung někde říká, možná, že v té době to bylo horší než dneska, já se s tím tolik nesetkávám, ale někdy se to lidem taky děje, takzvaná horská nemoc je i duševní nemoc, kdy člověk má právě slabý vědomí, závrati, až mdlobou může být ohrožovaný a často se to děje lidem, kteří třeba společensky jako rychle vyrostli. Jo, ještě včera tam jezdil někde s Rudlikem a dneska je generální ředitel, protože se dobře oženil. A protože ve skutečnosti furt ještě jezdí s Rudlikem, to je ten jeho stínový stav, ale už se tam jako pohybuje mezi generálníma ředitelama, tak ten prudký růst způsobuje závrať a ta ho bude samozřejmě ohrožovat. Jo? Známe těch případů, těchto případů shodou okolností je poměrně dost. A možná, že bych chtěl ještě vlastně v této souvislosti říct, že stejně tak v současné době ta fascinace přírodními kulturami může být vnímaná jako regresivní, smysluplný krok, který nás vrací zpět tam, kde jsme ještě byli stabilní, kde svět ještě měl smysl, kde ještě ten řád nějak existoval a byl pevný. A my jsme najednou ve světě, kterýmu moc nerozumíme. Dneska se říká, že už ty děti chudáci už vlastně ten mobil vůbec jako neodkládají z ruky. Jo. Prostě je to přesně ten případ, jo, kdy to vědomí někam jako roste, je ohrožený, protože je někde, pracuje s něčím. Vím, že jsme se bavili s Jadou Duškem, on říkal, čeče, já jsem byl na nějaký škole. Dokud jsme jako vedli tu diskuzi, nebo dokud jsem jim něco vykládal, tak to ještě šlo, ale když měli něco říct, tak vůbec jako komunikace úplně zmizela. Jo. A já jsem se jich prý potom ptal, co, řekl jsem něco špatně? A oni, ne, my jsme už zvyklí spíš jako četovat. Jo, takže z tohohle pohledu návrat jako k primitivní přirozený komunikaci, kdy jeden s druhým prostě sedí a povídá si, může být už vnímaný jako regres. A možná, že nás... Vlastně proto nás to vrací zpět jako k romantickým snům o přírodních národech, protože tam ještě nebyly neurózy, alkoholismus, narkománie, to tam jako nebylo. Jo? Nebyla tam ani kriminalita, neměli tam ty nesmysly, které nás jako pronásledujou. A proto se tam rádi vracíme, protože tam taky nacházíme větší stabilitu. Jo? Takže z tohohle pohledu stín jakoby... On to někde říká Jung, jo. Ve stínu nacházíme věci, které nás vážou na minulost, ale zároveň odkazují k budoucnosti. Jakoby, možná, že nejlíp by se to dalo říct asi takhle. Kdo je tady architekt nebo někdy něco se zabýval nějakou stavbou, tak dobře zná starý alchemistický pořekadlo. Výška stojí na hloubce. Když chcete stavět nějakou stavbu do výšky, tak ji musíte hodně hluboko ukotvit. A to je ten stín. Jo? Já mohu růst, ale v souladu se svým stínem. To pravda. Jo, to je dobrý mít vždycky na paměti. To znamená, že stín, ano, jako je to nějaký původní stav a každý růst, to znamená, a ještě jinak řečeno, stín člověka, který ho vždycky ignoroval, může mít skutečně brutální, nepříjemný charakter, ale stín člověka, který s ním celý život pracuje a vede s ním nějaký dialog, s ním taky roste. Jo, i on vlastně se někam vyvíjí. To znamená, že vždycky je tu stav, který opouštím a vždycky je tu stav, který mě tahne zpátky. Je to logický. Jo, čistě technicky vzato. To ani nemůže být jinak. Jo, je to trochu srozumitelný. Tady se ptám do nebe. Pardon? No, jenom jestli je to srozumitelný. Ano, děkuju. Ani nevíte, jak mě to uklidnilo, takhle z nebe když se takhle z nebe ozve tenhle hlas, to je za všechny peníze. Já bych se třeba zeptal, může? Ano. Vy jakože psychoterapeut se zabýváte stínem většinou těch ostatních lidí, no? A sám jste říkal, že musíte být dialog. Jak dlouho vedete dialog vy s vaším stínem? A jo, když si pojádáte zpětně, že člověka to buď šlehne nějak vnější okolnosti, že se tím musí zabývat, anebo prostě je taková ta cesta
to moc nevěřím, že člověk to chce poznávat, jo? A jako nějaká ta zlatá střední cesta je jako obojí, jak jste se k tomu dostali vy? No, já jsem vlastně někdy kolem takového 26. roku byl tak tvrdě konfrontovaný se stínem, že jsem skutečně musel připustit, že nejsem úplně dokonalej. A můžu vám říct, že vlastně to bylo v době, kdy na světě už byli jenom blbci. Já už jsem jako nepotkával jiný lidi než blbce, v horším případě idioty. A vzhledem k tomu, že se svět jako dost zúžil a zmenšil, a mně to začalo být divný, tak jsem si říkal, jestli ten blbec nemůžu být třeba já. A tam někde přišla ohromná úleva. A konečně jsem ucítil vlastně, co ten Jung má na mysli, jo, když mluví o skutečné konfrontaci se stínem. Takže zabývám se tímhle dialogem už hodně dlouho. Zažil jsem různé výše i pády. A proto, když potom vlastně přichází člověk, jehož problémem třeba je stín, tak asi jsem schopný mu nějak rozumět. A ani mi tak nevadí, když třeba on svůj stín vrhá na mě. Horší by bylo, kdybych já svůj stín vrhal na něj. Jo. Já jsem, a protože opravdu jsem zažil třeba případ, že i ani terapeut není tady předtím úplně imunní. Mně se třeba stalo, že jsem se poprvé rozváděl, tak moje, to bylo v roce 89 a probíhala revoluce. A moje tehdejší žena, o který jsem schopen říct, že nebyla ďábel první kategorie, to byla její matka. Ona byla ďábel jenom druhý kategorie, ale i tak jako prostě to bylo docela slušný. A ona samozřejmě, aby uchovala jakýsi dojem, že teda to není tak, že by ona nějak jako rozbila to manželství, tak vyhledávala terapie párový manželský. A my jsme přišli k paní, já ji asi bohužel nemůžu jmenovat, no, protože ona je známá, ale tak prostě byla to taková terapeutka. Jo? Taková korpulentní dáma, seděla tam a ta moje žena přišla tam asi o 4 hodiny dřív, takže oni už měli jako... Už založili stranu, jo? To mě nedošlo. To mě nejdřív nedošlo. To jsem pochopil až jako o chvíli později. A já jsem si tam jako sednul, říkám, tenkrát byl vrcholila ta revoluce a tahle ta dáma mi řekla, tak já s vaší ženou už jsme to probrali a už celkem jako vím asi, jak to ona vidí, tak by mě moc zajímalo, jak to vidíte vy, jak vidíte stav teda vašeho manželství. A já jsem řekl, no já myslím, že je to dost podobný jako teďka v té revoluci. Jo. Komunisti už hrad opustili a nová vláda ještě není zvolena. Já jsem si myslel, že v zájmu stručnosti jsem jako vystihl tu situaci. Jo. Teď ona zbrunátněla, opravdu na mě jako křičela prostě něco o nějakým jako šovinistovi a prostě, že na tohle ona vůbec není zvědavá. A jaká hrůza, a prostě jaký jsem zvíře a opravdu je netvor. A já jsem si říkal, co ti kdo udělal? Jako, jo? Že to na mě si to chceš vylejvat? Jako? Teď já tě znám tady 5 minut a ty už na mě křičíš, jako, co všecko o mě víš, jako, všecky henusy prostě vytahovala. Jako, takže potom jsme jako odešli, já jsem říkal té svojí ženě tehdejší, říkal jsem jí, hele, já klidně s tebou budu chodit na nějaký terapie, ale k téhle paní už teda ne, jo. To považuji za ztrátu času. A představte si, že, a teď vám řeknu ten druhý příklad. Ku podivu to zase byl teda chlap, to můžu ho jmenovat, protože to je kladný příklad. Jmenoval se Rieger. Rieger, on už dneska, myslím, tu terapii nedělá. A co se týče párové terapie, tak tady byl jeden skutečně jako z mistrů. No, to jsem pochopil, protože u něj jsme se taky nezdrželi dlouho. Ale vypadalo to úplně jinak. Jo. Přišli jsme tam, on se zeptal, jak mi to jako vysvětlíte, že jo, teď já, ona něco řekla, já jsem něco řekl, ona řekla, že takhle to není, já jsem řekl, ne, to je jako jinak. No, on řekl, asi po 5 minutách, jo, řekl, počkejte, hádat se můžete zadarmo doma. Vidím, že s váma to bude složitější. A řekl, prosím vás, vidím, že máte konflikt, asi jako hlubší.
Jaký je váš postoj k tomu konfliktu? Já jsem si takhle jako lehnul na zem. Jo, ale řekl, neříkejte nic, vyjadřete to pantomimicky. Já jsem si takhle lehnul na zem. Jako pes takhle, že zvedne ty ruce, nohy. Jo. A Jířek. Vyjádřete svoji odpověď na jeho, jako na jeho, jakoby postoj. No a ke mně, jako přišla, jako položila nohu. Postavila. On říkal, dobrý, zase se posaďte. A pak jí říkal, jak čtete jeho postoj? Ovro, chudák prostě, ubožák. Tý hovno jako u cesty. Jo. Mně řekl, jak čtete její postoj? Já říkám, lovec ulovil kořist. Jak vy jste to myslela? No, vyhrála jsem. Vítězství. Jo. Jak vy jste to myslel? Já jsem řekl, nebudu bojovat. No, naschledanou. Jo. Ještě ve dveřích nás zastavil a řekl, prosím vás, jenom pro vaši informaci, tady nešlo o to, jako kdo to řeší líp a kdo to řeší hůř. Šlo o to, že ten váš postoj, ten manžel, přečetl tak, jak jste ho myslela. Ale vy jste jeho postoj nepřečetla tak, jak on ho myslel. Naschledanou. Jo? A to je mistr, který jako má ten stín nějakým způsobem zpracovaný a může pomoci druhým, aby si to uvědomili. Jo? Jako nám to teda manželství nezachránilo, jo? Ale mě to zachránilo zbytek života. Hodně mi to pomohlo, co se týče svědomí. Má k tomu někdo ještě něco? Zase z nebe? Vás už i trochu vidím. Jestli ta práce se stínem se vynoží nejvíce, když má člověk nějakou krizovou situaci, nebo když je konfrontovaný v nějaké nepohodlné životní, no takové nepohodlné životní situaci. Víte co, to říkáte skvěle, jo? Protože nejlíp to ucítíte a poznáte a narazíte na to v momentě, kdy skutečně před váma stojí překážka. Ta překážka může přijít spíše objektivně, většinou ty subjektivní překážky se učíme ignorovat. Ale pokud stojí přede mnou skutečně vážná objektivní překážka, tak mohu najednou uvidět, jaký je můj postoj ke stínu, protože jestliže do té překážky začnu kopat, začnu s ní jako cloumat, trhat a nějakým jiným způsobem se pokouším jít hlavou proti zdi, tak je jistý, že vůbec můj postoj ke stínu není zdravý. Pokud naopak, si to vemte, jo, jedete autem, před váma spadne strom. Zařadíte zpátečku, za váma spadne strom. Krásná situace, krásná chvíle. Někdo začne najíždět do stromu, nebo vstane, začne s tím cloumat, jo, ještě si pohne se zádama. Nebo to začne do toho kopat a různě se o to poraní. To je vlastně, tam můžete krásně vidět, v čem váš postoj ke stínu není zdravý a není zpracovaný. Pokud v klidu si otevřete knihu, anebo zahájíte meditaci, tak jistě váš postoj ke stínu je mnohem zdravější. Jo? Většina lidí se pohybuje někde mezi těmito dvěma extrémy. A můžete, když si to představíte, sami sebe už uvidět, jak v té situaci byste asi jednali. A tam je to vidět. Jo? To znamená, přesně jak říkáte, jestliže mám v životě překážku, stojím před překážkou, tak poznám, jaký je můj postoj ke stínu. Jestliže můj postoj ke stínu, čím je zdravější, tím více vítám tu překážku, protože vím, že mě může mnoho naučit. Že mi ji neposílá někdo jako záškodnický a škodolibý, ale že přichází, aby mě ponaučila o něčem, co ještě nechápu. Já několik let jednám o zpětném stavebním povolení a je to fantastická lekce. Fantastická. Jo. Já jsem se dozvěděl,
že musím ten dům zbořit, protože stojí asi 20 metrů od lesa a on má stát 50 metrů od lesa. Jo? A když jsem potom zkoumal tu logiku, tak mě bylo sděleno, že jde o to, aby mi na ten dům nespadl strom. A on může mít i 50 metrů strom. Jo? U nás teda žádný jako strom není, jo? Ale prostě zákon takhle stanoví. A fascinující je, když jsme potom s tím úředníkem jako dále hovořili, tak se ukázalo, že skutečně on má na mysli čistě jenom, jako nejdřív teda to vypadalo, že má na mysli moje štěstí. Já jsem mu říkal, nebojte se, tam ještě strom nespadnul a kdyby spadnul, tak ten dům je celkem jako pevný a on to určitě nějak zvládne. Ale pak se ukázalo ještě něco mnohem zajímavějšího, že vůbec nejde o to, jestli jako mě by to mohlo nějak zranit, anebo že by to způsobilo škodu na tom mým domě. Ne, ne, ne. Jde o to, abych já potom nepožadoval náhradu po tom státu, který mi to dovolil. Jo? A mě by spadnul strom na ten dům a já bych žaloval stát o peníze kvůli té škodě. A je to fascinující. Jo? To je takový hájemství určitý, jako prapodivný, a teď ještě čtu ty dopisy. Jo? To není třeba dobrý den, tak jsme uvažovali o tom vašem domě. Ne. Usnesení řád 24/8, které nařizuje usnesení o odstranění, nařízení, odůvodnění. Já to vždycky čtu. Strávím mu toho 2 hodiny. Nerozumím se vůbec nic, ale je to veliký cvičení. Nesmírně zajímavý cvičení. Úžasný. A baví mě to, jo? A můžu vám říct, že prvních několik let jsem i jako zuřil. Říkal jsem si, kde je zdravý rozum, jako kde je tohleto. Ne, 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 jako se všema lidma jsme se v pohodě dohodli. A pak mi najednou Milan říkám, a proč zrovna tenhle ten chlap, jako vlastně, teď se s ním jako bavím, a on mi tohleto jako říká, a má tuhle tu logiku, a já mu říkám, prosím vás, vy jste tady na ochranu lesů? Ano, já jsem tady na ochranu lesů. A říkám mu, jak chcete ochránit les před harvestorem? A zdá se, že jako tam ten hovor jako končí. Tam hovor končí, harvestor, počkejte, harvestor, jako. O harvestoru se nebavíme, bavíme se o tom, že by strom spadl na váš dům, že jo. Říkám, jasně, ale harvestor tam jezdí, jako. A ty stromy chcípají, a ten les tam chcípe prostě, jo. A to jako není váš problém. Nesmírně zajímavý. A potěšil mě Milan, ten mě jako hodně pomohl, protože řekl, chápeš to, že ten systém musí poslat takovýhleho člověka. A na tebe. Na tebe ho musí poslat prostě. A jinak by to znamenalo, že ta práce, kterou děláš, jako nemá žádný smysl. Já jsem si říkal, no to je vlastně pravda. Indiáni na tom byli taky tak. Taky jim tam chodili tyhle ty. Jim to vysvětlovat, jak to je. Takže to je to ono. Jo? Jakoby, a musím vám říct, že moje největší ambice je s tímhle člověkem se nakonec třeba nějak domluvit. Že on by třeba řekl, jo, tak když tam postavíte takový betonový tadyhle vysoký zátaras prostě, aspoň 40 metrů vysoký, tak a možná, že bych jako na tě mohl přimouřit oko. Tak jo, tak asi budeme pomaličku končit. Pokud někdo něco nemá. Pardon? Ano? Tak ještě potom, jo? Ještě tady nejdřív pán se... Jestli se dá nějak bojovat proti davovému šílenství? To je úplně nejlepší otázka, protože samozřejmě, že když se dav pohne, tak je tam vždycky nějaký emoční rámec, který vlastně jako z těch jednotlivců potom tvoří jako jednu bytost a ta bytost pochopitelně má méně cenný funkce, má všechny vlastnosti stínu, pokud bychom to takhle řekli. Já si myslím, že je to podobné, jako kdybyste chtěl bojovat proti přílivové vlně, jo, proti nějaký tsunami. To asi možný vlastně vůbec není. A mám obavu, že dneska žijeme ve světě, že dejme tomu v té době, o které jsme mluvili, ten Hitler a ta německá vlna, ta německá tsunami, byla ještě doba,
kdy v podstatě ten, kdo nějakým způsobem chtěl s tím davem hejbat, tak musel do toho osobně investovat, musel tam být přítomnej a nějak tu emoci méně cenou přenášet na ten dav. Dneska bohužel už právě je to možný, dneska můžete být součástí davu a můžete v klidu sedět na svý židli u počítače. V podstatě sám. A přesto jste součástí davu. Jo, to znamená, že po téhle stránce řekl bych, že se dostáváme do ještě jako nekomfortnější situace, protože jako to, co je zjevný a to, co je viditelný, to s tím se něco dělat dá. Můžete třeba odejít. Jo, protože rozhodně jako nemám dojem, že by jako jste mohl ve chvíli, kdy se dav pohne, třeba nějak vystoupit na nějaký stoleček a volat: přátelé, pojďme teď vzít rozum do hrsti. Jo. To asi nepomůže. Jo. Já mám jednoho souseda, on je nějaký zapojený do toho hnutí skinheadů a něco říkal, jako takový rasistický věty měl a já jsem, chvilku jsem ho poslouchal a pak jsem mu řekl: to, co říkáš, jsou úplný nesmysly. Ale úplný. A on: fakt jo. On mě má rád naštěstí, jo? My máme dobrý vztah, to není tak, že jako bychom se nějak neměli rádi. Já jsem mu říkal, no přesně, to, jako, a ty jsme jako o tom začali trochu mluvit a najednou on se na věci začal dívat z trochu jiného úhlu pohledu a najednou říká: člověče, to je zajímavý, nechtěl by si přijít k nám? Nám o tom jako promluvit? Jako. A já jsem říkal, kolik vás tak bejvá? On říkal, tak třeba 30 tisíc, jako. Já jsem říkal, nechtěl. Až mi pošlete pozvánku, jako pod který každý bude podepsaný jednotlivě. Bude tam 30 tisíc podpisů, tak možná o tom začnu přemýšlet, ale já nejsem sebevrah. Takže po téhle stránce určitě je marný. V momentě, kdy se kolektivní stín dává do pohybu, tak bych řekl, že jediná účinná ochrana, která existuje, je hluboký sebezpit a vysoký stupeň bdělosti, kdy vy sám sebe odlišíte od toho proudu. Tím získáte určitý druh vnitřní ochrany, který vám umožní zachovat se podle selského rozumu a nikoli podle toho, jako podle té masy, která se zdvihla a zvedla. Je velmi zvláštní, já jsem to vůbec netušil, ale Jung popisuje, že jeden z nejsilnějších dnů, který v životě zažil, byl den vyhlášení první světové války. Kdy vlastně on byl v Anglii a jel rychle domů postarat se o rodinu a byl v takový, jak se neměl čas si to připravit, jo, takže on vlastně neměl ani peníze. Sebral se a prostě narychlo cestoval. A on psal, že bylo fascinující, to je jediný autor, od kterého jsem tohleto četl, že bylo fascinující, že všichni lidé byli jako kdyby očekávali zjevení Božího království. V úplném tranzu, v úplném vytržení chovali se, jako by Kristus podruhý přišel na tento svět. Očekávali vysvobození, očekávali spásu. Dokonce on řekl, že mu lidi dávali jídlo a peníze. Prostě. Chovali se úplně jinak. Jo. A samozřejmě vysvobození, to, že cítili vysvobození, vůbec nebyla falešná domněnka. Byli osvobozeni od mnoha iluzí. Jo. Následující roky lidi opravdu osvobodili od mnoha předsudků a iluzí, které měli. Ale to bylo fascinující. A on tam taky píše, že vlastně musel vynaložit hodně velkou vnitřní jaksi sílu, aby tomu nepodlehl. Protože on tím, že už jako věděl něco o kolektivním nevědomí, tak samozřejmě taky dobře věděl, že tohleto vzedmutí té energie je spíše známkou katastrofy. Jo, protože já jsem to taky párkrát zažil, že najednou vám přijde člověk prostě zářízněj energie Ježíše Krista a druhý den prostě buď vraždí, anebo je někde v blázinci. Prostě, jo. To bohužel, když někdy zažijete, tak potom už jako nevěříte samozřejmě tomuhle stavu. Jo, a můžete si od něj uchovat určitý distanc. V horším případě skutečně očekáváte záchranu a spásu a pak vás to samozřejmě semele a strhne. Takže to se domnívám, že je jediný druh ochrany. Zvýšení potenciálu vlastní vnitřní integrity.
To je jediná ochrana, která existuje. A vypnout počítač a televizi. Ani nezapínat. Ne vypnout, to ani nezapínat. Pardon, a někdo ze zhora ještě chtěl? Zajímala praktická ukázka začátku toho dialogu. Pardon? Zajímala mě praktická ukázka toho dialogu, jestli byste byl svědný. Jak může začít dialog se stínem? Nebo jak to máte vy, třeba, jak to bylo praktické? Víte co, je vždycky, ono, já vám zkusím říct, dočetl jsem se to u Junga a moc se mi to líbilo. On píše, samozřejmě už jako zralej člověk, ale je v tom kus moudrosti, ze který si všichni můžou něco vzít. On říká, ke svým úspěchům jsem vždycky měl velmi zdrženlivý postoj. Naopak, nejvíc jsem naslouchal svým neúspěchům. Zejména terapeutické neúspěchy jsou nesmírně poučný. A on přímo říká, zatímco úspěch vás ve vašem omylu může utvrdit, neúspěch vás na něj tvrdě upozorňuje. Proto je neúspěch vlastně užitečnější, protože úspěch vás uspává. Jo, úspěch vám dává jakýsi pocit zadosti učinění a naopak všechny méněcenné složky, které v sobě máme, jakoby narůstají. Zatímco neúspěch je velmi užitečný. To znamená, je například, jak už jsem to tady řekl, je velmi užitečný vždycky se trochu zamyslet nad tím, co jsem chtěl, jaký byl můj záměr a co se skutečně stalo. To je velmi užitečný. Chtěl jsem se se svojí ženou dohodnout, kam pojedeme na dovolenou a nakonec jsme rozbíjeli talíře. Proč? Je to jasný neúspěch. Jo? Jasná manifestace stínu. A když si řeknu, no to je proto, že ona tak trvám na té projekci a nic se nedobím o svém stínu. Místo toho, když bych jako si potom třeba analyzoval průběh toho rozhovoru, tak můžu si zkusit vzpomenout, kdy já jsem se začal chovat podpásově a kdy mě stín svedl k tomu, abych přestal s ní se chtít domluvit. A místo toho jsem se s ní začal konfrontovat. A ještě jsem jí to omlátil o hlavu. Jo, tak to je přesně ten případ. Ale možná, že když se ptáte na ten praktický příklad, tak bych řekl, že klíčem je sebereflexe. Pokud nemám rozvinutou sebereflexi, pak moje projekce budu vnímat jako fakta. To je to, co jsem říkal tady pánovi. Když kolem mě byli samí idioti, tak jsem nemohl samozřejmě vůbec vnímat stín, že jo. Teda ne, že bych ho nevnímal, jo, ale nebral jsem ho jako svoji součást. Zatímco v momentě, kdy jsem si začal rozvíjet sebereflexi, tak jsem si říkal, no dobře, tak jako, jestliže jsou blbci všichni, tak proč toho vyjímám sebe? Jo, co pak jsem natolik odlišný než ti ostatní a tím vlastně vzniká schopnost sebereflexe a ta sebereflexe už mi umožní začít rozprávět s těmi méně cennými složkami. A potom mi moje nevědomí vyjde vstříc samozřejmě, jo? V podobě nějakých synchronicit, snů a tak dále. Že to si myslím, že je prakticky zcela jako nejjednodušší klíč. Jsem ochoten k sebereflexi, nebo jsou všichni idioti? A je dobrý jako poslouchat věty všichni. Víte, jak často to slyším od těch klientů? No ale všichni lidi jsou vlastně. Ne, nebo většina, takhle. Jo? Když už je zážeh sebereflexe říká, no všichni snad ne, ale většina ano, to uznáte. Jo? A tím vlastně postupně může se rozvíjet ten dialog. Až dojde do té fáze, po cestě mohu jít se všemi lidskými bytostmi. Ne, že řeknu, ty jako nemůžeš na moji loď. To ne, protože jsme tu všichni. Tak a já cítím, nebo že snad už to máme hotový, nebo ještě. Furt jsem přemýšlel o nějakém tom vtipu, ale... Můžu se ještě zeptat?
Ano. Teďka v těchto dnech to spousta lidí demonstruje různě na Václaváku, na Svobodáku a tak. Já se to nějak umím přetvořit do tady tohohle tématu a jak třeba myslím s tou jako energií těch lidí, kteří tam reálně jsou, jako dalo třeba trochu povědomí naložit. Ta, a tím to můžeme uzavřít. To je velmi praktická otázka, týká se vlastně současnosti. Nám se děje, když hrajeme ty čtyři dohody a pátou dohodu, děje se to i v Praze, ale mnohem častěji se to děje, když vyjedeme někam ven, že na konci toho představení lidi vstávají. V Praze se nám to tak jednou stalo, lidi vstávali, my říkáme, prosím vás, nevstávejte v klidu a oni, a my jdeme domů, jako. Tak to není ten případ. Někdy fakt jako vstávají, chtějí dát najevo jako jakýsi jako zesílený souhlas jako s tou zprávou jakousi o posílení toho vědomí. A Jaroslav jim začal jeden čas říkat, a já jsem to nejdřív úplně nechápal, proč, protože se mi zdálo, že to je jasný, jo? Ale pak jsem pochopil, že to vůbec není jasný. On říká, cítíme, že ve vás roste touha po povstání. To ty lidi jako přesně vezmou jako dobrý for. A on jim říká, víte, tahle ta síla, která se periodicky v lidech objevuje a narůstá, byla zatím vždy zneužitá k nějaký revoluci. My třeba osobně jsme zažili revoluci v roce 89. Máme s tím jako fakt zkušenost. Jo? Mě v té době bylo skoro 30, tak já jako vím, co to jako je. Mám na to dobrou živou vzpomínku. A Jarda říká, tato síla byla zatím vždy obrácená proti někomu nebo proti něčemu, a zneužit tak nějaké revoluci, která ve skutečnosti nepřinese nikdy žádnou změnu. Tato síla je určena k sebe proměně, k transformaci sebe sama. A proto je důležitý, aby ji člověk použil k povstání, ano, k povstání ze své vlastní zhypnotizované mrtvoly. A aby si kladl skutečné otázky. Skutečně podstatné otázky, ne co tady dělá nějaký jeden člověk. Jo. Zase v tuhle chvíli bychom velmi rádi svrhli svůj stín na nějakého jednoho chudáka, který je k tomu velmi dobře disponovaný svojí méněcenností. Určitě ano, ale rozhodně mi to nepomůže v konfrontaci s mým stínem. Jo. Co se týče kolektivního stínu, možná ano, ale tam bych nečekal žádný zásadní změny. Ale můžu si říct, dobře, půjdeme jako demonstrovat. Už to slovo demonstrace je úžasný, jo? Já můžu demonstrovat mnoho věcí, ale není lepší je realizovat, než je demonstrovat. Když mi manželka demonstruje něco, málo kdy mě přesvědčí. Já jí taky, když jí něco demonstruju, můžu jí demonstrovat spoustu věcí. Většinou jsem si všiml, že steče to po ní jako voda po labutím peří prostě. To je zbytečný. Jako. A když udělám změnu, obvykle to zaznamená hned. To totiž není demonstrace. To je změna. Jo? A demonstrace říká, budu tak dlouho na tebe křičet, až na to zareaguješ. Zatímco skutečná změna, to povstání, a tato energie skutečně narůstá. A myslím si, že my ještě zažijeme tu velmi zajímavou situaci, kdy se to projeví, ono už se to projevuje. Jo? A řekl bych, že mnoho lidí o tom mluví a myslím si, že mají pravdu, že narůstá vědomí jednotlivců, neboť to je jediná změna, která je reálná. Proto v tuhle tu chvíli, vždycky, když se skutečně na této planetě něco změnilo, tak to nikdy nebylo ze zhora. Vždycky to bylo od jednotlivců, kteří prostě už realizovali jiný život, než který byl ten oficiální, a ta oficiální struktura si toho třeba za 200 nebo 300 let všimla a legalizovala to. Jo? Dokonce řekla, takhle jsme to říkali vždycky. Jo? My jsme vlastně, nám se křesení vždycky líbili. Sice jsme je házeli nejdřív jako lvům, ale to byl takový omyl. Jsme zjistili, že křesťanů je daleko víc než lvů a není tolik lvů, který by je všechny sežrali. Prostě narazí na to, že tento pohyb, který přichází ze zdola, není možný žádným způsobem zastavit, je možný pouze na něj nějak smysluplně odpovědět. Takže to je takhle bych to třeba viděl já.
pokud můžu jako přemýšlet o tom, jestli strávím večer na demonstraci, anebo v nějakém sebezpytu a budu se ptát sám sebe a sledovat svůj život, v čem já sice demonstruju proti něčemu, ale ve skutečnosti to podporuju. Já jsem vždycky říkal ten příklad, vím, že může vypadat legračně, ale když jako manželka sedí vedle manžela, který řídí jako hovado a nelíbí se jí to a ona mu řekne, proč takhle řídíš a on se na ní oboří a ona je překvapená, ale ona tím, že sedí s ním v tom autě, tak mu říká, já souhlasím s tím, jak řídíš. Jo? Ona pak něco říká jinýho. Na to ten muž vůbec nemusí reagovat. A proto vlastně místo demonstrace bychom se měli ptát, co děláme my sami ve svém životě, co je kvalitativně jiný a zajímavější. A opravdu to vede k jinému životu a k jiným uspořádání té společnosti, než abych jako ztrácel čas nějakou demonstrací. A já to ukončím takovým vtipem. On možná na první pohled vám bude připadat, že s tím nesouvisí, ale já si myslím, že s tím souvisí velmi a třeba to uvidíte hned, anebo vám to třeba zítra na jedno usnídaně si uvědomíte, aha, no, tak ten vtip říká, bača leží takhle na nějaký tý pastvě. Ovce se pasou, on si tam pokuřuje fajfku a okolo jdou turisti z Čech a říkají, bačo, vejce máš? No, mám vajce. A kolik? A kolik?